že ty požadavky jsou tak neurčité, že vyhovět úplně jakoby nelze. To se cílem asociace se změnila a vlastně dneska jejím hlavním cílem je prostě podpora toho sektoru jako celku, podpora dlouhodobého rozvoje. Snažíme se vlastně sdružovat všechny příznivce, všechny lidi od univerzit, po instalační firmy, lidi, kteří mají dva panely na střeše, prostě všichni, kteří o tom sektoru, o té technologii jako takové chtějí něco vědět, chtějí pro to něco udělat. A bohužel zatímco jedním z hlavních cílů měla být osvěta, vzdělávání nových lidí v tomto oboru, tak zvláště teda v těch posledních letech asociace především se vlastně soustředí na obranu těch podnikatelů a budování nějakých dlouhodobě stabilních podmínek, protože upřímně ty legislativní podmínky jsou velmi nedůvěryhodné a podnikání v tom sektoru je téměř prostě nemožné, to velmi složité. Prosím, poprosím dál. Na co se vlastně aktuálně soustředíme? Jak jsem říkala, je to tedy stabilizace těch podmínek, podnikání a fungování nejrůznějších subjektů, který se tím chtějí zabývat. A důležité samozřejmě, aby tady byly především transparentní mechanismy, a to od podpory, připojování a tak dále. Nevěřili byste, s jakými konkrétními praktickými případy se setkáváme? A kde všude, bohužel v současné době, je ten podnikatel, ten člověk, který chce si dát pár panelů na střechu, diskriminován právě z důvodu té netransparentnosti, kde od distribuční společnosti po energetický regulační úřad je doslova bohužel mají vlastně v současné době. Já požádám dál. Zde bych si chtěla trochu věnovat tomu, co je přínosem vlastně té fotovoltaiky jako takové. Když se podíváme na jedné obnovitelné zdroje, tak nesmírnou výhodou fotovoltaiky je, že je tady obrovský potenciál v tom, že si na střechu, do budoucna možná i na okno, na balkon a tak dále, může dát doslova každý. Tu fotovoltaiku si můžete dát na šikmou střechu, rovnou střechu, po celé České republice, na vesnici, když jste na samotě a tak dále. Což je obrovská výhoda a její smysl, a tak my to vnímáme právě v té decentralizované výrobě. Dneska podle vlastně těch posledních výsledků, ta fotovoltaika, když si ji dáte na střechu, je schopná vám vlastně vyřešit spotřebu elektřiny zhruba v období březen až říjen a v té době vám zjistí energetickou soběstačnost. Což znamená, nemusíte to mít ze sítě, nemá na vás dopad, výkyvy, ceny elektrické energie a tak dále. Bohužel musí být používána v kombinaci s jiným zdrojem, zatím v zimě prostě nevyrábí tolik, aby byla schopná zjistit plnou soběstačnost. Nicméně už toto vnímáme jako velmi významné. To se je také důležité, že když si vyrábíte tu elektřinu sami, tak u fotovoltaiky jste schopni si majoritu spotřebovat sami. Díky akumulačním řešením, které dneska už jsou technologicky tak vyspělé, že jsou schopné vám vyrovnávat den a noc. Takže dneska až 70% vyrobené elektřiny z fotovoltaiky si domácnost sama spotřebuje. A tím vlastně ty výhrady, které tady byly pro ty fotovoltaice a větru o nestabilitě těchto zdrojů, se stávají méně a méně vlastně jakoby odůvodněné, protože vy si opravdu většinu té elektřiny spotřebujete v té domácnosti a téměř nic do sítě nejde, nehledě na to, že dnes už jsou vyvinuty i takzvané chytré systémy pro řízení výroby elektřiny, které umožní i zabránit cílenému zabránit přetoku do sítě. Takže i tato výhrada by do budoucna neměla vůbec být brána v potaz a bránit rozvoje tomu sektoru, nicméně bohužel nadále brání. Tak to je asi možná z těch dalších věcí, když zmíním, určitě je důležitá konkurenceschopnost podle vlastně
vlastně našich studií my předpokládáme, že u toho spotřebitele, což znamená u běžného člověka domácnosti, který dneska kupuje elektřinu zhruba za 5 korun, tak ta elektřina z fotovoltaiky bude levnější kolem zhruba roku 2015. Takže pak jsou tam další různé efekty. Z posledních výsledků se tam projevuje takzvaný merit order efekt. To je výsledkem toho, že fotovoltaika ona vyrábí ve špičce, co znamená v době přes den, kdy je největší odběr, ona vyrábí a tudíž tlačí na cenu silové elektřiny na spotovém trhu. Protože na spotovém trhu se ta cena určuje tak, že se ty zdroje vám řadí podle mezních nákladů. A co si budeme povídat, zrovna u fotovoltaiky ty mezní náklady jsou 0,0 nic. Takže ona v posledních letech, to jsou výsledky z německé burzy, vyšoupla například paroplinky a podobné zdroje. A to je samozřejmě důvod, proč v České republice moc nechtějí. A v Německu takto způsobila vlastně snižování ceny silové elektřiny na burze. Ale bohužel i oni mají problémy a především s tím, aby se to promítlo, tento efekt do ceny pro koncového spotřebitele, protože stejně jako u nás i u nich ty distribuční společnosti si ten efekt raději nechávají pro sebe. Takže ani tam se to nepromítá. Důležité možná ještě zmíním to, že ta fotovoltaika tím, že má vlastně akumulační řešení, je schopná fungovat jako aktivní regulační prvek, co se týče elektrizační soustavy, což znamená, je možné ji na dálku spínacím systémem odpojovat případně přebytku a tak dále. Takže tady může fungovat naopak ve prospěch té soustavy. Poprosím dál. Tak, teď přicházím vlastně k tím problémům. Vy všichni víte, že z důvodu, řekněme, toho, že tady byla nastavena příliš výhodně podpora a ta podpora nezohlednila reálný vývoj toho sektoru, což znamená, že v roce 2009 došlo k propadu nákladů na fotovoltaiku zhruba o 40%, tak tady došlo k obrovskému rozvoji fotovoltaiky a to v roce 2010 zde bylo nainstalováno 1500 MW peak, což byl obrovský rozvoj a prostě to tak je, ty podmínky byly nastaveny tak výhodně, že to přilákalo spoustu podnikatelů, aby do toho šli. Pojďme dál. Bohužel, když už se ten rozvoj stal, aniž teda Ministerstvo průmyslu a obchodu to čekalo, aniž teda zareagovali, přestože na to měli 2 roky a tak dále, tak co já vidím osobně jako ještě větší průšvy, je, že ta struktura, respektive, že ten rozvoj nešel tím žádoucím směrem, což znamená, ty instalace majoritně, to byly ty velké instalace, a těch střech vlastně do roku 2011 bylo nějakých 6%. Dneska naštěstí tedy se ten sektor rozvíjí, řekněme, už v ozovkách tím správným směrem. My za rok 2012 evidujeme zhruba 600 řekněme 600, když to řeknu správně, tak jak poslední čísla mi řekly distribuční společnosti, tak udali 128 MW peak, co jsou kladná stanoviska k žádostím o připojení, takže to jsou instalace, které by měly být realizovány v tomto roce a 80% z tohoto čísla by měly být malé instalace do 5 kW, což znamená, to by měly být všechno instalace na střechách a tak dále. Takže ten trend se mění, což je určitě správně, nicméně otázka je, jak dlouho to bude trvat. Pojďme dál. A tady se vlastně už u
posledního slajdu. Česká republika, respektive vláda, vzhledem k tomu, že se jí nepodařilo uřídit ten sektor, tak se rozhodla vlastně k opačnému přístupu k tomu sektoru a to, že ho zastaví úplně. Jak jsem říkala, my předpokládáme konkurenceschopnost zhruba v tom roce 2015, nebo možná mezi lety 2015 a 2017. Pokud bude zastavena podpora a to zastavení je naplánováno už od začátku roku 2014, tak velmi pravděpodobně bohužel dojde i k zastavení toho sektoru. Nehledě na to, není to jenom o podpoře, je to o dalších bariérách, které provází ten sektor. Je to především již zmiňované připojování. My jsme zažili stop stavy, velmi netransparentní, kdy za jakých podmínek vás připojí. Zažili jsme, kdy elektrárny 2 MW připojili za 2 dny, malou elektrárnu na střeše 5 kW nepřipojili za rok. A tak dále, a tak dále. Je tady výsostné postavení ze strany distribučních společností a energetického regulačního úřadu nad tím vším. A bohužel je to celé tak netransparentní, že dnes běžná domácnost, když si chce postavit instalaci na střechu, tak volá mě, protože ti lidé se v tom nemůžou vyznat. Nehledě na to, že vzhledem k tomu, že se blíží konkurenceschopnost toho sektoru, tak se objevují nové a nové poplatky, které tu konkurenceschopnost oddalují, které zvyšují náklady a nové a nové různé povolení, které zhoršují a znesnadňují vlastně to připojování. A opět díky té složité administrativě jsou zvyšovány ty náklady, což je směr, který je pro nás úplně nepochopitelné. A my si naopak myslíme, že by se těm běžným lidem mělo prostě umožnit nastavit ty podmínky tak, aby byly jasné, jednoduché a kdo chce, ať si to na tu střechu prostě dá. A já už budu končit, je mi to jasné. A možná bych k tomu asi řekla to jeden závěr. My si asi vždycky nebo minimálně nějakou dobu poneseme určitý punt z toho, že fotovoltaika prostě dopadla do ceny elektřiny a tak dále. Nicméně ta fotovoltaika jako technologie za to nemůže. Je to o tom prostě rozvinout smysluplně, rozumně a podporovat ji tak, aby mohla být přínosem pro všechny. My sami, co jsme si dělali nejrůznější analýzy, tak jsme zjistili, že kdyby se rozvíjela postupně podle svého potenciálu, tak ten dopad do elektřiny byl kompenzován právě poklesem ceny silové elektřiny a tak dále a tak dále. Takže za to bych se přimlouvala a jsem samozřejmě připravena vám odpovědi, jaké byly otázky. A děkuji za prostor. Dělat prostě velké projekty, řekněme střílet, mířit na jeleny,
místo, abyste honili po poli spoustu malých králíčků, spoustu malých uhlíků na, na pelety a podobně. Musím říct, že jsem ten boj, nechci říct vyhrál, ale že jsme našli nějakou rovnováhu, takže podporujeme instalace biomasy v domácnostech a vlastně technickými opatřeními, které se teďka rodí, například kategorizací biomasy, která bude předmětem podpory na výrobu elektřiny a která vlastně ve chvíli, kdybyste ji hodili do velké elektrárny, tak byste neměli mít podporu, se snažíme hledat nějakou rovnováhu. Poprosím o další slide. V minulých letech vlastně jsme čili opravdu poměrně velké krizi. Byli tady výrobci tepla z biomasy, kteří nevyrábí elektřinu, typicky Winter, který vidíte, jeden titulek, jak mají problémy vlastně zaplatit ten zdroj biomasy, ačkoliv Winter je prostě v lesích u Šumavy. Takových výtopen je zhruba 30, ropitnice v lidských horách, žutice a podobně. A kousek od tady konkrétně v tom Winterku na kousek. To se není až takový kousek, ale je paradoxní, že ta biomasa z okolí Winterka je svážena do Plzně a v Winterku prasně vozí biomasu někde z okolí Jindřichova Hradce. Takže je to poměrně absurdní a my jsme hledali nástroj, jak řekněme, tu situaci vyvážit. A v podstatě to, co bylo dřív, byli výrobci elektřiny, kteří měli nějakou podporu a byli tady všichni ostatní, kteří vůbec podporu nemají. Takže ty úvahy byly tím směrem, že prostě zakážeme podporu výroby elektřiny z biomasy, anebo nalezneme nějaký způsob, jak ty handicapované taky podpořit. Je to teda problém, řekl bych, spojených národ, není to úplně prostě rozdělené systémy. My jsme si vybrali ten systém zavedení podpory tepla z obnovitelných zdrojů, to z toho důvodu, že to samozřejmě povede větší motivaci a větší úspoře dopadu na životní prostředí. Vlastně o té podpoře tepla nejsem první, který tady začal mluvit hnutí Duha, vlastně když se dělal zákon 180, byly takové návrhy podporu tepla z obnovitelných zdrojů tam zapracovat. I ten současný návrh v první fázi byl o podpoře elektřiny a tepla z obnovitelných zdrojů, ale teplostama prostě postupem času nějak vypadlo, takže nám se podařilo v podstatě složitým bojem podporu tepla do toho zákona prosadit. Jestli bych to měl shrnout, nechystal jsem se na technickou debatu, spíše na hlubší zamyšlení, tak ta nová podpora tepla bude vyplácena od 1.1.2013 pro zdroje, které mají výkon alespoň 200 kW tepelného výkonu, maximálně 7,5 MW elektrického výkonu, což už jsou, řekněme, malé továrny, ale prostě nemá to nic společně s velkou energetikou. Je to zařízení, které sváží biomasu s velkými rezervami, protože ne každý vám tu biomasu prodá, myslím třeba konkrétně slámu, jsou byly 30 až 50 km. Takže jsou to ještě nějaké ty regionální stavy. Ta podpora tepla se vztahuje pro zdroje, které mají licenci, čili musíte mít, řekněme, od ministerstva průmyslu, abyste mohli to vyrábět a prodávat. Prosím dále, proč jsme vlastně vůbec uspěli? Já si myslím, že je důležitý, na co slyšeli politici, poslanci a senátoři, to argument ten, že ta podpora tepla, že by v úzorkách jenom zvrknout k tomu, aby se to kolo otáčelo. Zatímco za 2 koruny, které do toho systému řekněme, vložíme, můžeme vyrobit pouze 1 kWh elektrické energie z biomasy. Prostě ta vyžaduje poměrně velké více náklady, tak ze stejné 2 koruny dokážeme vyrobit 10 kWh tepla. A od roku 2009 platí nová směrnice, která jednotlivé členské státy zavazuje vyrábět nějaké množství energie z obnovitelných zdrojů. Ten pohled vyrábět elektřinu z obnovitelných zdrojů jsme jaksi opustili, takže samozřejmě touto logikou je daleko jednodušší a levnější pro nás všechny, kterou zatím musíme ty obnovitelné zdroje dotovat vlastně z té biomasy vyrábět především to teplo, kde ty cená tady jsou opravdu takto výraznější, takže 10x. Co dalšího jsme od té podpory očekávali?
opravdu velmi důležité a klíčové bylo to, aby ty výtopy vůbec přežily, protože míčejí spoustě problémů, řekněme, v regionech. Není to jenom o tom, že se zdražuje biomasa, často je to o tom, že se z těch obcí stěhují lidi pryč, takže tam topí poloprázdné domy, ty fixní náklady, nějaká správa majetku, lidi, kteří se o to zásobování teplem starají, jsou stejné, akorát se rozprostírají mezi menší počet lidí. Samozřejmě také dochází k zateplování budov, což vítáme. Nicméně to teplárenství je to trošku stejný problém jako ve vodárenství, protože klesá spotřeba vody, takže si ty náklady, které tam jsou pořád fixní, se rozdělují do menšího množství jednotek dodaného, takže to teplo, cena toho tepla poměrně stoupá. Kdybych ještě mohl vybočit z toho závěru, co se týče toho centrálního zásobování teplem, myslím si, že my jsme daleko do doby, kdy se v podstatě začne v některých obcích rozpadat. A nějaké dlouhodobé vizi třeba do roku 2050, já osobně jsem velmi skeptický, že vydrží většina těch centrálních zásobování teplem, pokud k tomu prostě nepřistoupíme, jakože to je důležité z hlediska lokálního ochrany ovzduší těch obcí, ale postupem času úspory energii, lokální zdroje, ať už to bude fotovoltaika nebo solární kolektory a podobně, si myslím, že budou levnější než to centrální zásobování teplem. Nicméně zatím to tak není a zatím tedy České združení pro biomasu, ty lokální výtopny, naštěstí úspěšně bojuje. Díky té podpoře tepla se také zvýší využití biomasy, protože elektrárna vlastně zužitkuje zhruba třetinu tepla a ten zbytek maří, prostě nejde o šítu fyziku, turbína potřebuje pouze osporu páru a takové to teplo, že tam je nějaká voda, se vlastně stupňová prostě z té elektřinu. Umíme vyrábět, ale je to velmi složité, drahé, nikdo to nedělá. Ale to vlastně odpadní teplo z elektrárny ještě může krásně využít na vytápění. Díky ty podpoře věřím, že se bude rozrůstat takový příklad je Kutná Hora, kde je elektrárna na biomasu a teďka vlastně staví teplo od do města Kutné Hory a nahradí tím současný zdroj, což je uhelná kotelna. Takže já bych tímto vlastně skončil. Přidám slovo opět moderátorovi, Martine. Děkuji, Honzo. Tak děkuji pěkně, Honzo. Další přístroje, já poprosím doktora Kubu, aby nám řekl něco o problematice malých vodních elektráren, tradičního zdroje. Ještě jednou dobrý den, jmenuji se Jiří Vrba, jsem předsedou Svazu podnikatelů pro využití energetických zdrojů. Měl bych vám představit vodní energii. Víme, že vodní energie je nejstarší energií ještě z dob, kdy o obnovitelných zdrojích nebylo vůbec ani řeči. Již naši dědové a pradědové věděli, že ve vodě je ukryta vodní energie, je energie ukryta a proto ji využívali pohonu, mlýnů, hamrů a dalších vodních děl. Původně ještě za první republiky v našich zemích bylo zhruba 14 000 vodních děl. V současné době máme 1400 vodních elektráren. Je to tedy 10%. Z toho pramení i otázka, jestli lze u nás dále vodní energii využívat. My se domníváme, že vodní energie lze ještě využít na mnoha místech a pokud bychom neměli administrativní a jiné překážky, tak se domníváme, že bychom měli stavět ještě další zhruba 100 MW instalovaného výkonu. Jestli hovořím o administrativních problémech, tak takovým zásadním problémem je od roku 2008 Ministerstvo zemědělství
vydalo povodím zákaz nakládání s majetkem a tento zákaz v podstatě se promítl do toho, že povodí nevydá žádný souhlas k výstavbě malých vodních elektráren a na další výstavbu musíte požádat o jakousi výjimku z tohoto administrativního opatření ministerstvo zemědělství. Je to od roku 2008, kdy toto nařídil tehdy pan ministr Gandalovič. Od té doby se vystřídali další ministři a při každé výměně požadujeme o určité vysvětlení a především zrušení toho administrativního opatření, protože toto nemá obdoby. Poslední, když jsem žádal pana ministra Petra Bendla, aby toto opatření zrušil, respektive aby učinil to, co slibují, to znamená, aby vytvořili jakousi vodní bilanci k tomu, aby mohla být dále provozována výstavba vodních elektráren. Odpověď přišla nikoliv od pana ministra, přestože to je na dopisním papíře pana ministra, ale pana náměstka ministra, kde v podstatě konstatuje, že nedošlo k žádnému paralyzování vodního řízení z důvodu existence tohoto administrativního opatření a že v podstatě není žádných problémů, neboť ty výjimky, o které se musí žádat, oni probírají a došlo jich, 74 bylo uděleno a pouze v 5 případech nebylo vyhověno. Tady nejde o to, jestli bylo vyhověno tolika či tolika, ale tady jde o to, že v podstatě každý investor musí zmačknout čepici a potupně žádá o to, jestli smí někde investovat či nikoliv. Samozřejmě těch problémů výstavby je podstatně více. Bylo tady hovořeno o tom, že problémy jsou s připojením, respektive vyvedením výkonu. Tyto problémy samozřejmě týkají se i vodních elektráren, kdy jestliže vodní elektrárna tím, že udělá jakousi rekonstrukci, zvýší si o 2, 3, 5 kW svůj výkon, tak žádá, aby toto bylo navýšeno, aby mohlo toto připojit do sítě. Bohužel ani ty 2 kW nelze naprosté většině připojit. Pokud jde o legislativu, tak víme, že takový zásadní zákon, který řeší vodoprávky a vůbec celý dění kolem vody, je vodní zákon. V roce 2010 se předkládala velká novela a můžeme říct, že pokud by ta velká novela prošla v tom původním vládním návrhu, tak jako stejně jako posledně jmenovaný zákon 165 v letošním roce, fakticky to znamenalo naprostou další likvidaci. Musíme říct, že od té doby provádíme lobbying tak, aby jsme vůbec mohli nějakým způsobem jít dál, abychom mohli dál stavět, abychom mohli dál provozovat. Ten lobbying není z toho titulu, abychom koho si podpláceli, ale ten lobbying je skutečně k tomu, abychom se bránili proti mnohdy zvůli státu, státních úředníků.
Samozřejmě otázka vlastního výkonu vodních práv jsou problémy, skutečně velké problémy, protože je tady nic jiného než závist. Kdybyste věděli, jaká závist ze strany úředníků, mnohdy byste asi nevěřili. A z této závisti, někdy z nepochopení, z neznalosti, pramení i ty problémy, které vlastně provozovatelé a investoři mají. V současné době se připravuje návrh vládní návrh na nařízení vlády k minimálním zůstatkovým průtokům. V roce 92, ještě když platil zákon 138, byl vydán metodický pokyn, který stanovil, jakým způsobem se budou ty minimální zůstatkové průtoky řešit. V současné době fakticky neexistuje žádný právní předpis a čeká se pouze na to, jak bude vládní nařízení vypadat. Faktem je, že, a to potvrdí zřejmě asi všichni kolegové, že ani současná a ani minulá administrativa nestály a nestojí o to, aby s námi jakkoliv diskutovali problémy k zákonům, novely zákonům, protože praktiky nepotřebují zřejmě. Pokud jde o současnou dobu, v současné době má malá voda zhruba podíl na celkové výrobě elektrické energie 1,7%. Ten podíl trvale klesá a klesá tím, že vlastně za posledních několik let se téměř žádná vodní elektrárna nepostavila. Právě díky těm opatřením, které tady jsou. A zase na druhou stranu je fakt, že tady přibyly další zdroje a bohužel my jsme se dostávali a dostáváme do stále větší problémy. To je tolik představení vody. Děkuji za pozornost. Děkuji pěkně, tak ještě dva příspěvky. Štěpán Chalupa, místopředseda České společnosti energii. Pak už zakončíme geotermálem a dostane se na otázky. Dobrý den, jmenuji Štěpán Chalupa, jsem místopředsedou České společnosti pro větrnou energii a budu bych chtěl poděkovat za pozvání a za možnost tady vystoupit. Poprosím dále, já budu si stručný, mám tady mnoho zazdělat. Prostě takovou parafrázi, vítr vlastně je nej v tom, že to je vlastně nejlevnější zdroj, obnovitelný zdroj elektrické energie. A vlastně jako všechny obnovitelné zdroje je teďka pod velkým tlakem. A proto vlastně, já to tady trošku přeskočím, vlastně jsme došli k tomu po založení v roce 1994 a vstoupení do Evropské asociace pro větrnou energii, která je mimochodem vlastně Evropskou asociací nejrozvinutějšího obnovitelného zdroje v Evropské unii. Tak jsme v roce 2012, v letošním roce jsme se stali spoluzakládajícími členy Komory obnovitelných zdrojů. Což je vlastně takové vyústění toho současného tlaku, který je i na nás, kteří jsme po řadu let zvyklí na prostě protloukání se mnohými ústavími, tak už je na nás je to mnoho a vlastně hraje se o to tady teďka, jestli se ten rozvoj obnovitelných zdrojů úplně zastaví nebo nikoli, takže o tom asi debata těch posledních let a proto taky jsme si rádi, že jsme možná obnovitelný zdroj. Poprosím dále.
tohle vlastně, co jsem tady diskutoval, co je naším cílem, protože naším cílem je samozřejmě podporovat rozvoj, rozumný rozvoj jižní energie větru. Jenom mimochodem, vítr je taky starý zdroj energie a jeho využívání je datováno někdy do roku 2000, rok před naším letopočtem do starého Egypta. V Evropě je využívání větru asi 12. století a mimochodem v České republice, na území České republiky bylo ve středověku v řádově asi 5000 větrných dní, takže není to nic nového, který má. A my se snažíme v tom pokračovat. Prosím dále. Všechny informace o nás i o větrné energii v Čechách, o instalovaném výkonu a tak dále, můžete najít na našich webových stránkách. To asi nebudu nic komentovat, pokud bude zájem, bude rádi za vaši návštěvu. A tady je vlastně ten doklad toho současného stavu, kdy vlastně tady je přehled instalovaného výkonu ve větrných elektrárnách. Kdy my tady jsme vlastně, ten sektor je velmi háklivý na stabilní prostředí, nějaké předvídatelné. A je to vidět na tom vývoji vlastně, že do toho roku 2005, než vstoupil v platnost zákon číslo 180, tak ten sektor vlastně to byl čistě prostě sektor nějakých nadšenců, nebo velmi do budoucna výhledu, já to vím z vlastní zkušenosti, respektive rodina. Takže ten prostor pro ten rozvoj vlastně to nebyl žádný. Potom zákonem, nebo po vstoupení v platnost zákona 180, vlastně vidět, že ty projekty ne hned, ale postupně se začaly rozvíjet, některé byly rozjeté právě z minulosti, takže to začalo postupně stoupat a ty investoři do toho šli, ale stejně ten nárůst není nějaký enormní, my jsme na současné hodnotě nějakých 223 MW instalovaného výkonu. Ale je krásně vidět vlastně, že v roce 2010 už začíná vlastně takový přitvrdující boj v důsledku toho fotovoltaického boomu, kdy už tady padlo, co zatím stálo. A to vlastně už se odráží zase na to v podnikatelském prostředí, protože vývoj projektu větrných elektráren je minimálně, a to je opravdu ideální stav 3 roky. To já snad ani takový projekt neznám, tady mám kolegu, možná to mě doplnil. Takže je vidět, že vlastně ta trajektorie úplně vlastně spadá důvodorovná. A v loňském roce vlastně byla instalována pouze jedna větrná elektrárna. Poprosím dál. Tady už mě předběh kolega Martin Bursík trošku nějaké grafy. Já vlastně, protože my tady v té České republice jsme v takovém kontrastu s tím okolním světem, nebo okolní Evropou, ale i světem. Dneska víme, že vlastně v obnovitelných zdrojích, konkrétně ve větru, je vlastně lídr už třetí rok Čína, která prostě enormně instaluje a investuje do toho. A tady, ale tady máme, přece vidíme od roku 1995, vlastně vidíme vývoj obnovitelných zdrojů, co se týče instalované kapacity v daném roce. A nahoře ty procentuální údaje, to jsou procenta, kolik ze 100% nově instalovaných kapacit bylo z obnovitelných zdrojů. A vidíme právě, že v roce 2011 to bylo těch 71,3%, to už tady podobný graf zazněl. A trošku se tam přetojím, teďka poslední 2 roky nás fotovoltaika, je pravda, že nás fotovoltaika dupla, ale v roce 2009 jsme byli jedničkou, a to nejenom mezi obnovitelnými zdroji, ale vůbec všemi. Poprosím dál. Tady je vlastně podobný přehled, je to přehled zase situace v Evropské unii a vlastně ten posun mezi roky 2000 a 2011, kdy vlastně ono tam, když bychom se rozebrali ty jednotlivé údaje, tak vlastně vidíme, jak dochází k přesunu vlastně, že ty standardní konvenční zdroje vlastně ubývají na kumulativním instalovaném výkonu a obnovitelné zdroje rostou. To je jenom takové dokreslení vlastně toho vývoje a té situace, že u nás prostě ta diskuze o tom je úplně asi trošku mimo a je to zapříčené měno tím, že tu diskuzi vedou asi osoby, které mají zájem asi na obnovitelný zdroj. Poprosím dál. Já trošku tady jenom jsem tak jako přeskakuje, ale je to taky jakoby pokus dát nějaké otázky a argumenty zároveň pro obnovitelné zdroje. Tady to je pro vysvětlení, toto je graf,
denní ceny na denní spotovém trhu s elektřinou. To jsou ty výkyvy, to má být červená. A ta červená linka, to je hodnota výkupní ceny z konkrétně teda z větrných elektráren, a je to rok 2008. Ta výkupní cena byla 2460 za megawatthodinu. A tady vidíme, že vlastně v těch chvílích, kdy ty výkyvy jsou nad tu hranicí, tak v těch chvílích vlastně ta cena na tom spotovém trhu, fasilová cena elektřiny, byla vyšší než ta výkupní cena. Takže vlastně ten obnovitelný zdroj, v tomto případě vítr, nepotřeboval v tu chvíli žádnou podporu. A de facto se dá vlastně z toho nám vyplývá, že ta podpora, kterou dostal ten vítr, tak je jenom vlastně ten světlý prostor pod tou červenou čárou. Takže takhle to, já se omlouvám, nemám to samozřejmě pro všechny obnovitelné zdroje, ale takhle by to šlo stanovit pro všechny obnovitelné zdroje, a je to jenom takový jako argument pomocí grafu, že vlastně to, co nám tady dokola nemývají MPO a vláda, že vlastně ty obnovitelné zdroje jsou drahé, tak i toto je dokaz, že to není, nám neříkají celou pravdu a čistou pravdu, poprosím další, toto je pro korektnost, zase musím říct, toto je situace z roku 2011 a samozřejmě tady je ten ta světlá plocha pod tou červenou čárou je větší, je to v důsledku toho, že cena silové elektřiny šla dolů, takže ta situace je trošku jiná, líbe se to, poprosím dále. No a úplně na závěr, já když se nad tím zamyslím, a já jsem o tom přesvědčen nejenom proto, že jsem vlastně z asociace a jsem se sektoru obnovitelných zdrojů, ale já o tom přemýšlím jako člověk a já jsem rád, že vlastně jsem z toho sektoru a že v tom žiju a že v tom pracuji. Protože já jsem zároveň o tom přesvědčen. Já jsem přesvědčen o tom, že vlastně pro nás, pro Českou republiku je lepší postavit například větrné elektrárny, které vypadají takhle, někomu se to nelíbí, možná i třeba někomu z vás nebo mnohým z vás. Ale tady tu větrnou elektrárnu za 20, za 25 let až dosloží. Tak já když si řeknu, že už tu elektřinu z ní nepotřebuji, tak já ji normálně sundám. Ten základ buď vyhrabu, anebo zahrabu. A ta krajina potom zůstane úplně stejná, nezměněná. Poprosím dále. A je to jedna možnost. A druhá možnost je pohled z toho samého místa. Akorát, že trošku jsem pootočil objekty. A vidím dole Prunéřov 1, Prunéřov 2 v Tušimice, a kdyby bylo trošku líp vidět, tak jsou tam vypočerali. Tak asi takhle to beru, že vlastně máme na výběr a tady to sice taky za 40 let, oni tam teďka postaví novou, která není nejlepší technologie, spálí asi o 5% uhlí víc, je asi o 20% předražená, ten nový Prunéřov, a oni to tam postaví, bude to tam i 40 let, všechno to tam vybolují a pak to teda odmětí a bude to tam úplně změněné. Tak to je všechno, děkuji. Ještě pánovi Chalupovi a poslední je Martin Klos, někteří ho znáte ještě z ministerstva životního prostředí vedle oddělení obnovitelných zdrojů energie, ale to už je minulost a teď je tady za, teď zastupuje geotermální energie a ono už půjde. No za slovo, já bych tady chtěl poděkovat za možnost, kterou s vámi vystoupit. Já bych krátce představil, co to vlastně je hlubina geotermální energie, protože to říkám v Kovolenskou oblastí monitorních zdrojů energie, to známe, takže asi budu vypadat spíš představení toho, co to vlastně obale pokáží. Hlubina vysokopotenciální energie je energie zemského nitra a je potenciál jako už jako zdroj v podstatě nejčerpatelný na Země, v každém okamžiku vyzařuje výkon na 40 tisíc žalů. Co se týká využití, tak v současné době z toho využívané jako ostatní obnovitelný zdroj pouze zhruba instalovaný výkon elektráren a geotermálních ve světě asi 10 tisíc MW. V podstatě existují tři základní způsoby, jak tu hlubinnou geotermální energii využít. První je možný ve vulkanických oblastech, kde je k dispozici přírodní pára, povrchá voda, přímo na povrchu nebo ve relativně malých hloubkách. Pouze potom, kdy je hlubokými několik set metrů,
a párna nebo lehká voda čerpá a používá se v podstatě podobným způsobem jako v různých elektrárnách. Druhý systém je takzvaný hydrotermální systém, který využívá také velkou podzemní vodu, ale už něco nižších teplot, takže už se tam potřeba speciální technologie v výrobě elektřiny a tepla. Tento systém v podstatě vyžaduje dva hluboké vrty, jeden z nich velkou vodu čerpá z podzemí okolí, tam se přenává energie, vyrábí se elektřina a teplo, a druhý je kvazenou vodu zase pouští, vstupuje do té podzemní zvodně, či se ta velká voda odebírala. Elektrárny a teplárny tohoto typu jsou méně časté než ten první typ. Jsou ve světě, především v Německu, v Itálii. Poslední systém je nejméně častý, ale je nejperspektivnější. Tento systém vyžaduje přírodní horkou vodu, stačí to zemské teplo, které je k dispozici. Ovšem musíme se dostat do takové hloubky, kde je teplota zhruba na 200. Tento systém je možný i v nás a v nás ty hloubky s podstatnou teplotou jsou kolem 5 km. Takže k tomu, aby v našich podmínkách bylo možné tuto energii využívat, je třeba hloubky 5-kilometrové vrty. Tento systém je sice nejperspektivnější, ale je také nejnáročnější, protože je tam nejvíc přírodních faktorů, které ho ovlivňují. Ono je něco topné, něco dělat kilometrů daleko. To daleko znamená pod našimi nohama, když vůbec netušíte, co se tam děje v té hloubce. Ale technicky to možné je a už existují elektrárny nebo teplárny i tohoto systému. Je to ve Francii, v městečku Soud, v Palsasku a ve výstavě soudní elektrárny tohoto typu v Austrálii a v Rii. Jak jsem říkal, v České republice je nejperspektivnější ten poslední nejnáročnější systém, ale není to v podstatě vyloučen ani ten systém hydrotermální, to znamená, velká podzemní voda, například Karlovy Vary jsou taková oblast, kde by to teoreticky bylo možné, ale samozřejmě Karlovy Vary se budou využívat vždycky k jiným účelům než výrobě energie, takže to si musíme spokojit nás se s tím a s tou perspektivou toho EGS systému a využití toho suchého tepla vody. Ten EGS systém k využití výrobě elektřiny a tepla vyžaduje vedení zhruba asi 3 vrtů hlubokých 5 km. Z nichž dvěma vrty se do podzemí pouští voda z povrchu. V podzemí se ochlazuje a třetím čerpacím vrtem se čerpá na povrch ohřátá voda, předřátá tedy spíš z toho vody kolem 180 stupňů. A tak se předává energii a se třeba teplo a uchlazení se zase situací ty zápota vrací zpátky. Zde instalovaný výkon takovéhle teplárny s těmi třemi vrty je zhruba kolem 5 MW elektrických a jedna taková teplárna je schopná vyprodukovat zhruba asi 30 GW hodin elektřiny za rok a zhruba asi 400 terajoulů tepla za rok, což není tak moc, ale není to zase tak málo. Celkově ale potenciál tohoto systému výroby energie je u nás velký. V podstatě lze u nás vyrábět při využití nějaké významnější části toho potenciálu zhruba 15 terawatthodin elektřiny ročně, což je asi celá čtvrtina naší současné spotřeby elektřiny a 200 terawattů tepla. Čili to už je jako poměrně dost významné.
My tady mluvili o historii takových využití geotermální energie, má svoji historii první elektrárna, která byla uzavřena v Itálii v roce 1904 a měla výkon asi tak 50 let. Výhody geotermální energie jsou především to, že je to samozřejmě obnovitelný čistý zdroj a je to velmi stabilní zdroj. Tak geotermální teplárna může fungovat 8000 hodin ročně, nemá žádné výkyvy, nezávisí na klimatu ani na dodávkách paliva a může být tedy provozována jako ostrovní systém. Čili jako krizové zásobování energií. Má samozřejmě ale také nevýhody a nedostatky. Tou hlavní nevýhodou je, že je to v podstatě zdroj, který je takové v počátcích té technologie a hlavně řešení těch přírodních problémů, biologických otázek, které jsou s tím spojeny, je poměrně složité a náročné. A výstavba té geotermální teplárny v podstatě vyžaduje poměrně velké investice na začátku, aniž bychom věděli, jestli v té lokalitě bude skutečně možné tu geotermální teplárnu postavit. Náklady na průzkum, na dostatečný a odnesný průzkum té lokality se vyvíjí v řádu 150 milionů a myslím, že stát tyto prostředky budou vytvořeny zbytečně, že v podstatě tam tu teplárnu bude možné postavit. Což je jeden z těch základních problémů, který brání rozvoji. Je to značně nejistá investice, protože je to v podstatě počáteční dotace. Co se týká projektu v České republice, tak v současné době je poměrně pokročilém stádiu přípravy výstavba geotermální teplárny toho EGS systému v Litoměřicích, tam už bylo proveden určitý průzkum, sice v menším objemu, ale nějaké výsledky tam mají a současné výroky připravili a pokouší se zajistit financování. Protože ten projekt, který je režim města, tak je závislý na dotacích. Pokud se jim podaří sehnat dotace nějakým vyšším rozsahu, tak bude realizován, pokud ne, tak je to otázka. Další projekt, který je v přípravě, je Semil, a to jsou stádiu dva určitě další projekty. Hovořilo se tady o současné legislativě, všechny ty problémy, které se týkají ostatních obnovitelných zdrojů, se samozřejmě týkají i geotermální energie. Je zde problém například s Národním akčním plánem, protože Národní akční plán stanovuje objem podpořené energie a do roku 2020 Národní akční plán umožňuje v podstatě v České republice výstavbu jedné jediné geotermální teplárny, takže ten, kdo i stihne postavit první, dostane teplárnu, ten to nestihne, ten nic můžu. Na závěr pár slov, který chce ústrační fotce, to je Kamčatka, vulkán Koryakská sopka, nedaleko hlavního města Kamčatky, je to slabá exploze tohoto vulkánu v roce 2010. Já jsem se teď vrátil z třítýdenní cesty po té oblasti, je to v podstatě Kamčatka, Kuryly, je to jedna z nejaktivnějších vulkanických oblastí na světě a měl jsem možnost stát na hraně kráteru jedné aktivní sopky na Kamčatce a koukat se dolů, jak tam stíly pouzícnu průměru několik metrů jsou v podstatě se sluky typu reaktivního motoru vyvedovány vulkanické plyny o teplotě několik set stupňů, které stoupají až po několika desítkách metrů, se ukladí natolik, že se to kondenzuje a je to vidět vlastně. A člověk, když tam takhle stojí, tak si jednak uvědomí jako
porovnání svých možností s možnostmi přírody, volává to určitou pokoru a také se tam uvědomí, kde asi jsou skryty ty budoucí možnosti získávání energie. Mě tak napadlo, že bychom asi měli se snažit, aby všichni kapitáni naší velké energetiky povinně navštívili nějaký takový aktivní vulkán. Jednak by viděli, kde ty možnosti skutečně jsou. Kolega by byla tady moderovat tu diskuzi. Když tady byl pan Žený Klosoter o tom, že stává ten vulkán, když Martin Bucký říká o tom, že strašně na to jezeří, tak já jsem tam teďka se studenty nahoře na svaté Kateřině. V neděli jsme byli zase na tom zámku v jezeří, takhle se jde do toho druhého patra a koukáte přímo dolů do toho dolu. Takže to je taky takový pohled. Takže tam pak opravdu člověk přemýšlí, kam ty kapitány toho, ty velké energetiky opravdu jako nejen postavit na hranu, ale nejedná. Myslím si, že tady otázek bude opravdu docela dost, protože jako rozpory určitě jsou a jsou zvláště kolem mediálních tlaků, které jsou a různé mediální zprávy, takže já to nechám na vás, ať se ptejte se a já si říct. Takže prosím. Myslíte se tady pana Barta. Jestli náhodou to využití té biomasy z lesa nebude jako proti té snaze ponechávat část mrtvého dřeva v lese z důvodu jako návratu aspoň částečným živy. A pana Vrby bych se chtěl zeptat, jestli ta výstavba těch malých vodních děl nepůjde zase proti tendenci zkulturnění těch vodních toků a kdyby se stavili jez zase a takhle, že by se to znekulturňovalo a taky třeba vytanovní vody. Já si bych teda mohl začít možná pro takto sázku takovou otázku. Je dotaz, zda využitím dřevní biomasy, teda přímo z lesa, udržení zbytku a podobně, nedojde k nějakým dramatickému úbytku této hmoty a ohrožení na ekosystému. Tato debata neprobíhá především ve České republice, ale skandinávské země, které jsou daleko před námi ve využití biomasy, mají za sebou, a myslím, že jsou daleko před námi i v otázce využití, v otázce ochrany životního prostředí. A pokud nejdeme až do těžení pařezů, tak ten problém vůbec není, protože během svého růstu strom tvoří spoustu biomasy, spoustu malých větviček, které opadávají, především to jehličí, to je daleko větší hmota, než je vlastně ta část lesu a toho průmyslu je využívané jako letiny. Stejně tak to platí listnatých porostů, takže tam si myslím, že problém opravdu není, dokud se nešáhne tedy do pařezů, které se někdy na písčitých půdách těží, aby se prostě maximalizoval ten hodnost biomasy. Samozřejmě tam už je to otázka je třeba eroze, protože to si musíte opravdu velkým bagrem zajít na půl metru. Hornice je zemědělský výraz, nevím, jak se to říká u lesáku, omlouvám se. Takže neopravdu jakoby seriózní výzkumy to potvrdili, že není problém hoření ani třeba těch parazitických živočichů, kteří na dřevě rostou. No, samozřejmě to je taky trošku rozdíl, jestli se bavíme třeba o Národním parku, kde třeba se snažíme zachovat opravdu jaksi původní přírodu, a jestli se bavíme o prostě pěstovaném lese, kterého se týká tady ta velice biomasy. Že i třeba u těch hospodářských lesích už jsou takový trendy, ponechávat část mrtvého dřeva na místě. To je možná věc trošku jiná, která souvisí s tím spíš s využitím té biomasy v domácnosti. Protože někde, kde je třeba hodně chalupářů a tak zejména, tak je ten les opravdu uklizený. Ale jakoby ta průmyslová biomasa, která se využívá na energetiku, tak je vlastně prostě z těch těžebních zbytků. Takže tam jakoby ani se bohužel, nebo ne bohužel, prostě není ekonomicky ani využívat takovou tu les, který vzniká v průběhu života toho lesa, v těch podnikách a podobně, to končí maximálně na to někde v domácnostech, ale myslím si, že ne, pořád tam je prostě jako vrstva toho odpadu a té hrabanky prostě dostatečně velká, aby ten ekosystém, pokud jako nekonzervujeme něco
něco opravdu zásadního ohledu. Ještě nějaký vodní instituce? Otázka z důvodňování, respektive z nedůvodňování řek Sarvajezu. Ono by se samozřejmě dalo hovořit hodně, hodně. Pokud bychom hovořili o tom, jestli malé vodní elektrárny nově postavené by znedůvodňovaly, tak já tvrdím, že nikoliv. Zpravidla se malé vodní elektrárny staví na stávajících jezech. To znamená, že stávající jez už tam existuje, je otázka, jakým způsobem se bude převádět voda. A jestliže jsem hovořil o tom, že v roce 1992 byl vydán metrický pokyn k minimálním úsobkým útokům, je snahou Ministerstva životního prostředí a dalších, aby ty minimální úsobkový útoky se stále zvyšovaly. Zvyšování minimálních úsobkových útoků v té vodě neznamená vždycky pomoc té přírodě. Domníváme se, že pokud nastane určitá symbioza mezi potřebou životního prostředí a potřebou, dejme tomu, toho investora, tak si myslím, že vždycky se najde. Je otázkou, jestli současně se musí stavět jez. V případě, že se bude stavět jez, tak zákon o vodách jednoznačně stanoví, že musí být součástí takové stavby i jiný přechod. Takže tam potom těch živočichů, nebo těm živočichům je v podstatě pomoženo tak, že většinou tam jsou. Je zase otázkou, jestli ty rybí přechody mají takový význam, jaký se jim přikládá. Zatím, co byly provedeny průzkumy a nějaké statistiky, tak nic moc ty rybí přechody na tom dobře nejsou. Zprůchodňování, že jsou tady samozřejmě určitý tendence, aby řeky byly zprůchodněny do takové míry, že jsou odstraňovány nebo je požadavek na odstraňování jezu. Jez jako takový nemá jenom význam pro energetiku, ten má funkcí podstatně více. Mimo jiné i zadržování vody v krajině a tak dále. Takže to by bylo na dlouhou řeč. Takže ten odvětý spor rybářů, vodáků a provozovatelů malých vodních elektráren, ale... Já si myslím, že to není odvětý spor. Já mám zkušenosti a myslím, že řada, mají lekluci od nás, jsou taky samozřejmě, mají řadu zkušeností, že ty spory, ty se odehrávají někde jinde, ty nejsou v místě. Místní rybáři z pravidla se objeví jeden, dva takový, kteří šťourají a dělají problémy. Jinak všichni ostatní jsou téměř určité symbioze. Takže ten spor je někde jinde. Ne, já to byl žert, protože vím, že i když je dobře postavená, jak si ta obnovený je svát, ta vodní elektrárna, takže i ty vodáci to tam zvládají, jo? Takže to se opravdu bylo jako žert. Další dotaz. Turecký obor, co rozhodnou malé vodní elektrárny, já bych musel vás reagoval na vás z začátku, toto je evergreen, minimální ústavkové kutoky, jak říkal náš předseda Vrba, tady bylo 14 000 vodních děl na území ČSR, na území ČR teď je 1400, to znamená 50 na toho, co bylo dříve. A dříve, do roku 55, se nestanovovaly minimální ústavkové kutoky. Testovali. To znamená, že uživatel si mohl vzít ty vody, co chtěl, co napršelo, to mohl zpracovat. A tak to fungovalo staletí, do roku 55. A lidí populace žila, fungovala a dožila se těchto dnů. A teprve minimální ústupkové útoky jsou vynálezem posledních několika desetiletí. Navíc jsou tady postaveny Vltavská kaskáda, tady mnoho přehrad, které jsou skutečně nepřekonatelné překážky pro ty ryby. Já bych ten problém spíše viděl trošku jinde. Když se podíváte na statistiku, kolik byl počet rybářů v českých zemích, za Rakouska, Uherska, za první republiky, a podíváte se na dnešní statistiku,
tak dnešní rybářský svaz má 300 000 členů a jejich roční výlov, roční úlovek přiznaný ve statistice je 3000 tun ryb. Takže ono možná, že těch ryb ubývá, není způsobeno tím, že máme zůstatkové útoky takové, které máme a které dříve nebyly, ale možná způsobené tím, že je přetlak rybářů. I to je otázka k diskuzi. Bohužel o tom se nemluví, je tady vytvořeno kliše, malé ryby elektrárny poškozují rybí obsah. Bohužel velmi špatně se nám proti tomu vystupuje a mediální tlaky dokážou udělat hrozně moc. Abyste v tou problematiku, když jsme to nakousli, byli seznámeni. Dneska u nás pracuje mnoho vodních elektráren, které mají povolení od France Josefa, z Rakouska Uherska nebo z první republiky, kde skutečně nejsou zůstatkové útoky stanoveny. To znamená, že když ten provozovatel nemá to ekologické cítění a dodržuje přesně právo, které mu bylo dáno, tak bohužel pod ním se práší řece a je to právní stav, tak to může být. A potom přijde televize, vyfotí vám super kvalitu řeky, ekolog přijde, řekne, podívejte se, vodní elektrárny, co nám způsobují, a vytvoří se takové kliše a taková pověst, která bohužel dneska o těch elektrárnách, a my se snažíme to bourat, když je nás méně než těch 300 000 rybářů. To je jenom na vysvětlení, kde jsem podpořil. Já můžu ještě maličko, abychom nezůstali jenom těch malých vod. Je samozřejmě, je tady zákon 114 o ochraně přírody a podobně, to znamená z toho vyplývá minimálně, že všichni musí dodržovat taková pravidla, byť to nemá jako nakládání s vodami, ale musí a z pravidla dodrží. Samozřejmě i mezi provozovateli jsou tak trošku i lumpové, že skutečně využívají maximum. Takže další dotaz. Já jsem jmenuji Zachován, zastupuju všech provozovatelů malých vodních elektráren a provozuju taky malou vodní elektrárnu, jsem členem svazu pro využití energetických zdrojů. Já mám několik dotazů, které na pana Bosíka. Tam na tom slajdu bylo znázorněno, jak se vyvíjelo podnikání v obnovitelných zdrojích od roku 2005. My jsme pořídili malou vodní elektrárnu v roce 1992, se sezónou na to vzpomínám, kde jsme podnikali podle zákona o podnikání a podle energetického zákona. Chci se zeptat, jestli by nestálo za to se k té myšlence vrátit a zkusit to celý zkonstruovat od začátku nějaký. Já vím, že už jsem byl při našem lobování v parlamentu napaden, pozor na to, to bychom nedostali ani korunu, když nebudeme pro energetiku a tak dále, ale myslím si, že rozhodně by to stálo za nějaký brainstorming a za nějakou úvahu. Tak to je dotaz číslo jedna. Dotaz číslo dva na paní inženýrku. Aniž bych vás chtěl nabrat, spíš to nevím, jenom mě tam strašně schází nějaká sebereflexe od fotovoltaik. Všichni tady říkáme a vyjadřujeme se až vulgárně, co to je za lupárnu, ty fotovoltaické elektrárny, spolu s tím úplem, ekonomiku, která tady byla zmíněna, se do toho sektoru nahrnula korupce a lupárny nejtěžšího kalibru, kdy se likvidovaly celý údolí, kde se ty fotovoltaiky postavily na místě, kde prostě nikdy neměly stát, je to věc komunální politiky a korupce na místě, nižších, vyšších. A mě prostě schází to, že bychom se my jako obnovitelní zdroje od tohohle distancovali jednoznačně a přestali prostě vůbec se s těmihle lidma bavit. Teď je to, já vím, že se to blbě oddělí dneska, protože ty obce zkorumpovaný až za hrob změnili územní plány a povolili postavit ty lidi dneska sám myslivce, který tam prostě nejdou na tu stranu vesnice, protože má slzy do očí. A vidí tu lupárnu, kde jsem teď na Šumavě v Lapíkově, v intravilánu prostřed zástavby, kde jsou chalupy šumavské typické louky, tak jedna ta louka, jako hromžel fotovoltaická elektrárna, je to šílený, ta obec je zničená. Na těch 20 let nebo jak dlouho je ta životnost té elektrárny, nevím, jestli to vůbec ty radní tam dokážou to zlikvidovat do budoucna. Takže tam jako ten dotaz zní, jestli ta sebereflexe je dost silná a jestli ale třetí dotaz mám jako místo starosta brdské vesnice, stolice nebo městečka na pana Barta,
jestli my máme 750 hektarů lesa a už se tam udělala špatná zkušenost, ještě kola, stopení ve škole a tak dále, se ptám, jestli existují nějaké kvalifikované programy pro města, kde by šlo o nějaký jako udržitelný rozvoj a samostatnost a pomoc těm rozpočtům těchto obcí, které mají přístup, nějaký přístup k biomasy, konec konců si ještě 750 hektarů rozhodujeme se. Tak to z těch otázků asi. A jenom ještě na podporu tý slovíčko krátký, malý vody. Já slyším, jak tu biomasu, tak ten vítr, tak tu fotovoltaiku, že se vám jedná o podporu těch rozumných projektů. Ale chci říct, že tý malý vody neznám nerozumný projekt. Ani jeden. Ve všech těch jiných zdrojích jakoby existují, ale my z definice. Možná samozřejmě jsou nerozumný zdroje, možná zatopený údolí, ale to je ta velká energetika, která taky udělala šílený hlupárny v krajině a ve státě. Ale malý vody, řekl bych, z principu jsou bez problémů. A my si trošku chceme i v rámci těch obnovitelných zdrojů vydobít nějakou exkluzivitu. Exkluzivitu v tom, že ale já těm rozumným projektům ostatním zdrojům nebráním, ale tady ta malá voda prostě, my jsme nikdy neslyšeli, že je s tím problém, krom toho sušení řeky, což je evergreen, který je snadno jako vyřešitelný, o to nejde, to se prostě kontroluje a nemusí to v tom dokázat. Takže proto, my tam nechceme, ale to říkal pan Prusík asi dobře, že se z toho stala čepice, která tam nemá být asi, principu, ale do těch malých vod vůbec existuje. A proto jsem ten dotaz na začátku, jestli se nevrátit k těm zlatým dobám, kde jsme za 3 měsíce rozhýbali malovodní elektrárnu, úplně v pohodě. Děkuji. Ještě máte v Ostrovicích v hospodě uprostřed kamery se topí dřeve? No, se mi to strašně zmrzlo na krvě. Jsou tam kamna. Frajeru, na záležení. Tak k tomu schématu podpory. A to je hodně citlivé téma. Vlastně my se vám trochu omlouváme za tu polohu, v které tady jsme. My tady tak skučíme za tím předsednickým stolem, pod tím tlakem, do kterého se obnovitelné zdroje energie dostaly v České republice. A jezdíme se nadechnout za české hranice, protože přístup obnovitelným zdrojům v Rakousku, v Německu, ve skandinávských zemích je diametrálně odlišný. Je to vidět z těch grafů, které jsme vám tady promítali, to, že to jede ohromným fokusem a investují se do toho velké peníze. A je to i věc, která je společnosti přijatá. Prostě něco to stojí, ale ten přínos, tu veřejnou službu, které obnovitelné zdroje nabízí, totiž to, že nezatěžují klima, neznečišťují atmosféru, nevyčerpávají neobnovitelné zdroje energie, vytvářejí lokální zaměstnanost, snižují závislost na dovozech energií, přispívají přes ovzduší k zlepšení zdravotního stavu, to všechno tam je. Vlastně je to určitý zápas o čas, kdy je zcela zřejmé podle vývoje v oblasti obnovitelných zdrojů od všech typů, že takzvané learning curves, to znamená křivky učenlivosti, ukazují, že rok od roku energie z obnovitelných zdrojů je levnější a levnější. Ty technologie se zlepšují a jak se rozšiřují po celém světě, tak ten typický sklon té křivky je nějaký přímka nebo prostě dokonce exponenciální snižování investičních nákladů na jednotku instalovaného. A Zuzana Musilová zmínila, že vlastně jsou odhady, že po roku 15-17 například elektřina z fotovoltaických elektráren bude konkurenceschopná a bude možno ji dodat vlastně za cenu, která je levnější, než je elektřina, kterou vám dodá jakýkoliv dodavatel, obchodník vlastně na trhu. A jiné zdroje už se vlastně do této situace dostaly. To znamená, že
Je tady zřejmý trend, že obnovitelné zdroje během několika let se prosadí a teď bude nějakým způsobem překonat to přechodné období. A je potřebné zdůraznit, že ty podmínky jsou velmi nevyrovnané. Velké konvenční zdroje energie, fosilní energetika je dotována všemi možnými způsoby, včetně toho, že do její ceny nejsou započteny externality, škody na životním prostředí, vzduší, klimatu, zdraví a tak dále. Jaderná energetika je dotována také, a to enormním způsobem, kdyby jenom tím, že je omezená odpovědnost za škodu v případě havárie. Podívejme se, co se děje ve Fukušimě po havárii, kdy stát přebírá odpovědnost firmy TEPCO, už má 51% vlastnictví a investuje desítky miliard euro na místo té privátní elektrárenské společnosti, protože ta firma prostě nedokáže utáhnout a tak dále. A ten systém pevných výkupních cen, který tady byl nastavený, systém, který je převažující systém v celém světě i v Evropě, dokázal to odvětví velmi dobře rozběhnout, ale zároveň založil i na některé chyby. Ta chyba s fotovoltaikou se nestala jenom tady, stala se v Německu, v Rakousku. Nikdo nečekal, že vlastně technologie bude tak rychle dovolat, že Číňané vtrhnou na trh s tak levnými technologiemi, že najednou vlastně se do toho oboru vrhnou i investoři, kteří jindy by vůbec neuvažovali o obnovitelných zdrojích energie, budou to brát jako velmi dobré uložení peněz a velmi dobrou investici a způsobí to takové škody v oboru. Takže já myslím, že je možné diskutovat o nějakých různých možných jiných schématech, která jsou v různých zemích k dispozici, ale to, co je tady jako důležité, je nepřerušit vývoj. To znamená, to, co pokládáme za největší chybu, je snaha ministerstva průmyslu, respektive ČEZu v jeho závěrech, vlastně zlikvidovat budoucí konkurenci. Ta stávající konkurence je prostě dál. Jsou tady provozovatelé zdrojů, těžko je vytlačit z trhu. Ale teď se bojuje o to, kdo získá ta další procenta, která Česká republika musí podle směrnice vyrobit. Máme být na nějakých těch 13,5% energie v roce 2020. A ti velcí hráči nechtějí pustit malé decentralizované výrobce, aby se dostali na trh, ale chtějí tento oblast obsadit sami. Proto takový tlak na zákony, které neumožní malým novým investorům získat úvěr, proto snaha o zrušení veškeré podpory, která tady je podle toho nového zákona. To je přeci bizarní situace, když ministerstvo průmyslu navrhne nový zákon. Ten zákon vešel v účinnost už na konci května tohoto roku. Teď je začátek září a ministerstvo průmyslu předkládá vládě dokument, v kterém říká, že zruší podporu podle toho nového zákona, který platí od května. Tak to je přeci doklad jako totální jako nekompetentnosti a zároveň zcela nestabilního podnikatelského prostředí. Kdo z podnikatelů nebo ze zahraničních investorů v tuhle chvíli uvažuje o tom, že by šel investovat do České republiky do obnovitelných zdrojů energie? Já si myslím, že tohle, co se tady děje, to už odradilo 99% všech investorů, kteří by někdy o tom uvažovali, což je snad škodí. Takže ta moje odpověď ve stručnosti, já myslím, že jako jsme i to diskutujeme, jsme připraveni k různým diskusím o nějakých možných jiných podporách, aukcích, kvótách a dalších. Ale jde o to, aby to nebylo zneužito k tomu, že se zlikviduje rozvoj obnovitelných zdrojů energie, že Česká republika bude místo toho vykazovat biologicky rozložitelný odpad v komunálním odpadu, který jde do spalovny, tím bude plnit své mezinárodní závazky a už se tady nepostaví vůbec nic. To by skutečně byla škoda a úplně by nám vlastně utekl vývoj v Evropě a stali jsme tam se takovým izolovaným ostrovem, jak já tomu říkám, muzeum. Muzeum uhlí a tomu. Tak, já si dovolím poděkovat za otázku, protože teď budu velmi upřímná. Já působím v sektoru fotovoltaiky zhruba 5 let a zažila jsem vlastně celou tu eskapádu toho sektoru. Což znamená období, kdy ministerstvo průmyslu a obchodu, energetický regulační úřad, banky a tak dále dělali velkou propagaci, jak je úžasná fotovoltaika, jak je to super technologie, jak do toho musíme všichni investovat a všichni lidičky, ať do toho dají peníze.
prostě protože je to ve prostých životního prostředí, prostě protože Česká republika se nějak zavázala směrem k Evropské unii a my to musíme pomoct naplnit a tak dále. Byly vytvořeny zajímavé bankovní podmínky, konkrétní úvěry pro fotovoltaiku, byly vytvořeny v zákoně 180 podmínky pro rozvoj fotovoltaiky. Co nastalo pak? V roce 2009 začal významnější růst fotovoltaiky zhruba 400 MW. V tomto roce, v první polovině, došlo k významnému poklesu nákladu fotovoltaiky, na což vláda nezareagovala, přestože mohla snížit podporu již v roce 2010. Neudělala to. My nechápeme proč, protože třeba i energetický regulační úřad na to upozorňoval. Nicméně nestalo se tak a umožilo to, že v roce 2010 bylo nainstalováno o nich 1500 MW. Nicméně ty instalace oproti, když se podíváme například do Německa, kde prostě v České republice my jsme prostě obsali německý zákon, ale zapomněli jsme na to, že oni tam dali vyšší podporu střechám, vymysleli nejrůznější prostě další systémy podpory, snížení daňové zátěže a tak dále pro střešní instalace. Takže ano, u nich se to taky rozvíjelo rychleji, ale na střechách. Tak u nás máme ty 4% dneska na těch střechách a zbytek je na té zemi. Nicméně, pokud to je na zemi, tak to mělo být v průmyslových zónách. Proč to není v průmyslových zónách, proč se obce k tomu stavily tak, jak se stavily a tak dále, to je prostě otázkou. Nicméně, když se na to podívám prostě z toho pohledu podnikatele, ano, neříkám, že mezi nimi nebyla řada z těch, který prostě určitě vůbec neřešili životní prostředí, jenom prostě skočili pro zajímavé podnikatelské příležitosti. Nicméně oni postupovali v souladu se zákonem. Ten zákon byl nastavený blbě, to, že se nezměnil, je nepochopitelné, nikdo za to nenese odpovědnost. Oproti tomu v roce 2010 byla přijata novelizací zákona řada retroaktivních změn od pak následně dispečerské řízení, které bylo potřeba vybavit dodatečně elektrárny, které, což představuje vysoký náklad, byla přijata solární daň v rozsahu 26, respektive 28%. Byly zrušené daňové prázdniny a tak dále, jich asi 10. Tyto retroaktivní změny znamenaly to, že fotovoltaika, a to i ta pozemní, dnes má dobu návratnosti zhruba 15 let. A já znám osobně stovky podnikatelů, kteří dnes ty elektrárny musí dotovat. Jako možná si řeknete, ano, skočí po dobré podnikatelské příležitosti, dobře je tak, ale popravdě já si nemyslím, že je správně, že jsou tady legislativní podmínky, takové, jaké tady jsou. Měli prostě, pokud jsme chtěli mít fotovoltaiku na střeše, měli rovnou tak, jak to dneska, dát podporu jenom fotovoltaice na střeše. Proč to bylo umožněno, aby se stavilo na zemi? Proč bylo umožněno, aby prostě se stavilo, aby bylo výjímáno z územního plánu prostě i zemědělská půda a změněn vlastně statut na průmysl? Proč to bylo umožněno? Nikdo za to nenese odpovědnost a přitom to bylo na odpovědnosti těch konkrétních regulujících orgánů. Celá ta vina byla dána na ty podnikatele. My jsme dlouho přemýšleli, jestli v zájmu doslova záchrany toho sektoru opravdu se od nich nedistancovat a neříct, oni byli lumpové, dneska máme tady nový trend, novou fotovoltaiku a dneska to staví domácnosti a šetří jim tu elektřinu a tak dále. Ale popravdě, když se na to s čistým svědomím podívám, a navíc, když si přečtu médií, co se o fotovoltaice píše, ty bláboly typu majorita jsou to zahraniční investoři, reálně fotovoltaice z 2000 GW nainstalovaných 200 MW, co znamená 10% zahraničních investorů, není to pravda. Z 13 000 instalací je přes 10 000 těch mrňavek. Jejich instalovaný výkon jsou ale jenom ty 4%, takže oni prostě samozřejmě
díky tomu nejsou prostě vidět. Ale objem instalací prostě obrovský. Máme tady 3000, to jsou ty velké instalace. Dobře, my jsme to umožnili, legislativa to umožnila, nikdo nenese odpovědnost, a odpovědnost byla dána na ty podnikatele, kteří ale dneska tedy za to si myslím, že to dostatečně platí. Takže to je moje odpověď. Myslím si, že bychom se měli distancovat od legislativy, která tady byla, že by tady měla stabilní legislativa, a ta legislativa by měla jasně říct, jakou fotovoltaiku jsem podporovat, tu bychom měli rozvíjet a podporovat, aby byla přínosem. A o to bychom se měli distancovat. Tak nevím, jestli byla dostatečná odpověď. Já bych jenom chtěl připomenout, že Martin Musík tady popsal ten problém toho, že námi placení úředníci nereagovali celý rok, ten problém je tady bej. Myslím, že jestli ne ze 100%, tak 90% je tam ta hlavní vina. Možná, že bychom se měli zase slyšet k biomase, já když mluvím. Promiňte jenom slovo k tomu, že to zaznělo. Já děkuju za odpověď. Jenom je říct to, že jestli jste uvažovali o tom se úplně distancovat, já vůbec nezávidím nikomu, kdo vrazuje velký prachy do fotovoltaiky, průmyslový zóně na tom správném místě, tak mi to upřímně to a jsem proti tomu, aby se retroaktivně měnili podmínky podnikání. Nepodezírejte, že by mě to bylo líto, že někdo vydává peníze, ale mi líto, že se do toho oboru díky těm penězům natáhne lidi, kteří tam nemají co pohledávat, by vůbec nemají co pohledávat podnikání. To nemá s ekologie, s obnovitelnými zdrojema až tolik společného. Protože to je prostě lumbárna, to, co v té krajině je, a od toho je zapotřebí se distancovat. A řekl bych opakovaně, před závorkou, vždycky, když začneme mluvit o obnovitelných zdrojích, musíme říct, ale tohle to jsme nechtěli. Já vím, že ta příčina je u té ekonomiky, ale myslím si, že je důležitý se distancovat od těch nejenom příčin, nejenom, ale i těch následků, které tam konkrétně proběhly u těch fotovoltaik. Tady se plně shodneme. My se nedistancujeme od těch lidí, kteří teďka popravdě doslova bojují, aby vůbec nějakým způsobem fungovali. Ale distancujeme se od toho, jak ty podmínky byly nastaveny, a distancujeme se od toho, že to byl opravdu špatný směr a že na zemi to prostě nemá co dělat. Opravdu souhlasíme s tím, a to je to, co chceme podporovat, že fotovoltaika patří prostě na střechy a to má to hlavní místo. Jedna technická poznámka, a pak zatím mám takhle pořadí dotazů. Jmenuji se Lidí ekologických alternativ. My jsme od počátku byli u vývoje fotovoltaiky, dokonce jsme první investory vozili do Německa ve chvíli, kdy tady byly ty metry čtvereční na těch školách v rámci programu u škol. Já úplně nesouhlasím s tím, co říká pan místostarosta, z toho důvodu, že mě by to připadalo trošku licoměrné se distancovat od všeho, co je v krajině. Za prvé, žádný zlý podnikatel ve fotovoltaice nemohl přijít do obce a postavit si tam něco. Vždycky je tam nějaká ingerence té obce. Vždycky to tam někdo musel odhlasovat, vždycky někdo měl možnost tam zasáhnout, ta obec vždycky má nějaké kompenzace, staví se jí tam za to silnice a podobně, to za prvé. Za druhé, není pravda, že každá fotovoltaika, která je v krajině, je zvěrstvo. V době, kdy je u nás skoro milion hektarů neobdělávaný půdy a je to na 20 let, tak v řadě případů to má svůj efekt. To neznamená ovšem, že opravdu pohledově někde v některých lokalitách to opravdu nemá co dělat. Ale jelikož v asociaci, kde jsou investoři ve fotovoltaice, je řada těch, kteří stavěli samozřejmě logicky i na té půdě, a pochopitelně ta asociace je nějakým způsobem taky zaštiťovala, tak by mi i od ní připadalo trošku licoměrné najednou, kdyby říkali, ne, všechno, co je v krajině, je špatně. Takže ano, říkejme vždycky při obnovitelných zdrojích, že mnohde v krajině to je nedobře, ale neházejme to jenom na ty investory. Vždycky za to mohl ten, kdo to v regionu schvaluje. No? Tak ještě tam byl třetí dotaz od pana místostarosty, ten byl na to, na ty podpory, jak se obcí na využívání biomasy. Já bych si chtěl zeptat, myslím, nějaký program správy lesa, anebo jakby podpůrné mechanizmy, jak
Mám na mysli, jestli existují nějaké komplexní programy pro obce, které mají přístup k biomase, jestli prostě existují nějaké programy, jak tu obec učinit energeticky samostatnou, to je čistě ekonomický dotaz. Jestli něco takového existuje. Jako know-how nebo ekonomický systém? Staré město pod Landštejnem. Ale jestli to je těch příkladů je spoustu, jsou například Združení energeticky soběstačných obcí a podobně, ale jakoby jednoduše přenositelný příklad není každá obec je jiná, některá je centralizovaná, dá se tam třeba využít ta podpora tepla, musíte natáhnout trubky, pokud tam samozřejmě ještě nemáte. Zavrůzil bych taky do severovýchodních Čech, kde vytvářejí lokální peletárky vlastně ze zbytkového sena podobně zpraření na loukách, tak vlastně dělají pelety a pravděpodobně vlastně peletárku a vozí pelety domácnostem, který místo plynových kotlů mají kotle na peletky, jo, se vyvané peletizaci obcí. Ale opravdu to jakoby není jednoduchý to komplexní proces a kdyby to mělo nějaký celý soběstačnosti v obce, tak to asi nemusí být jenom biomasa, ale určitě úspory, případně nějaké další jednotné zdroje. Já bych tomu jenom velmi rychle otevřít jedno téma, který by nás mohla zajímat. Asi jste zaznamenali, že aby program zelená úspora, 77 000 žádostí schválených a z toho 48% byly žádosti o vytápění obnovitelného zdroje energie. To znamená kotle na biomasu, solární termické kolektory, v menší míře tepelná čerpadla. Ale samozřejmě, že co do objemu té podpory, ty obnovitelné zdroje tvořily daleko menší část než 48%. A teď se vlastně připravuje nový zákon o obchodování s emisními povolenkami, který taky také navrhuje, co se má udělat s výnosy z aukcí povolenek, protože od roku 2013 ty výnosy jsou příjmem členského státu. A podle směrnice ten stát musí minimálně 50% využít na další snižování emisí skleníkových plynů. A jsme v situaci, kdy vlastně ta negativní kampaň proti obnovitelným zdrojům vede tak daleko, že v tom návrhu zákona, tak jak prošel vládou, se počítá s tím, že ty peníze půjdou na energetické úspory, a to je v pořádku. Čili hovoří se o programu Zelená úsporám 2. Ale už v těch podmínkách není vlastně možnost získat nějakou dotaci například na kotle, automatické kotle na pelety nebo solární kolektory nebo kombinace těchto opatření. Takže zase to bude velmi obtížná práce, která například pro nějakou lokální peletárnu, kde by lidé také mohli jim nějaký program pomohl zainvestovat tu technologii, tak potom je to vlastně velmi komfortní ekologický způsob vytápění, který může prostě desítkám a stovkám obcí vyčistit obzdrží v těch zimních měsících a udělat tam prostě zvýšit významně kvalitu života. Čili bude to zase další boj náš společný za obnovitelné zdroje, tentokrát té nejmenší decentralizované formě lokálního vlastně vytápění. Já jsem se Pavel Novák, já jsem se chtěl vrátit k tomu systému podpory. Jak jste v tom úvodním slově zmínil, takovým respektem nějaký aukce bez nějakého širšího jako objasnění. Já mám nějakého kamaráda ve Skotsku, kde zrovna právě ta podpora obnovitelné energie probíhá formou nějakých aukcí, čili ten stát nebo Skotsko, tak tam vlastně nakupuje v nějakých tranších každoročně nějakou kapacitu nových obnovitelných energie. Neznám přesně, kde to jako funguje, ale víceméně tam je teďka půl větrných elektráren, že on staví tam větrné elektrárny, banky sedějí, dělají mlejny, půjčují, stejně jako se nás půjčovala fotovoltaiku, prostě na 100% nebo na 90% hodnoty toho projektu, protože mají jistý peníze zpátky, ale aspoň tam fouká. Tady je otázka, proč myslíte, že jsou to zrovna ty větrné elektrárny, které tam v tomhle systému jedou? No tak, mluvil jsem tam člověkem, který v tom biznesu dělá. Takže... Ne, no to tak je, ale já jenom jako zamyslet se na to, no, proč. Protože tam proto mají podmínky, jo. To není proto, že tam fouká, to je proto, že jsou nejlevnější. No samozřejmě, právě... mohl bychom asi jako dobří hospodáři, řekl bych, hospodářství a možná teda v rámci nějakého udržitelného jako, vývoje tady jsme si chtěli docílit, že chceme financovat takové obnovitelné energie, které za daných hospodářských a technických podmínek
znamená jako největší přínos relativně a za srovnatelný peníze. Proto se mi zdá, že větrná energetika, biomasa, vodní elektrárny, že jo, nejak dost to větrná energie, takhle jako se docela zapadá, ale právě ten systém podpory, který to dneska funguje, který se neosvědčil teda ani v Německu, ani v Rakousku, kdyby byly ty samý chyby, že jo, stran té fotovoltaiky, tak mi přijde trošičku jako takovým hazardem i třeba do budoucna, protože může být, že se objeví nějaké další technologie, zase to se jí rozhodí, zase to vyvolá nějakou negativní reakci. Myslím si, že nějaký takový systém, který říká, ano, chceme v roku 2020 dosáhnout, já nevím, další 2000 mega obnovitelnou energie, tak každý rok nakoupíme 200 mega nějaký aukci a v tom mixu tak se vlastně prosadí ty projekty. To by byla soutěž projektů, skutečně otevřená konkurence, který nabídnou tu obnovitelnou energii za nečerpanější nákladů. A tam samozřejmě může být i fotovoltaika, ale rozhodně by teda tam nedošlo k tomu solárnímu boomu, který mu došlo před těmi 3-4 lety. Já už vím, že se Štěpán Chalupa nadechuje a on je zástupce jediné energetiky a chce určitě zdůraznit, že z větru je elektřina nejlevnější vůbec. A je tudíž paradox, že se v Lenském roce postavila jedna jediná větrná elektrárna. Jste tady popsal vlastně základní rozdíl těch dvou podpůrných schémat. Ty pevné výkupní ceny vlastně nastavují ceny, které jsou odvozeny od průměrné investiční náročnosti té které technologie. Tak pak se stane, že cena fotovoltaiky je třeba dvakrát vyšší výkupní než u větru. Promiňte to třeba, že potom ale nesmíte brečet, když vám stát nastaví nějaký koncepci, nějaký podmínky, že bude jedna geotermální elektrárna, už žádná fotovoltaická a podobně. Jo, protože v takovém okamžiku, kdy se nastaví pevný výkupní ceny za určitý druhy obnovitelné energie, tak potom se samozřejmě musí nastavit i nějaké limity, aby to fungovalo, aby se nevrátil ten nějaký extras, jako třeba to fungovalo. Já jenom to dopovím, prostě ty pevné výkupní ceny umožňují rozvoj všech typů technologií a kdyby nedošlo k tomu selhání státu, tak by i ty ceny té fotovoltaiky byly nastaveny tak, aby tam byla průměrná návratnost stejná jako u jiných typů technologií. Nestalo by se to, že by se do toho vrhlo tolik investorů a různých dobrodruhů a vlastně bychom nebyli v tomhle problému. Čili není pravdou, že by ten systém se neosvědčil v jiných zemích. Takhle to hodnoceno není. V Německu se osvědčil tak, že německá vláda a společnost se rozhodla k Energiewende a mají prostě naplánováno, že v roce 2050 budou mít kolem 85% energie z obnovitelných zdrojů a odcházejí od jádra. A je to úplně jako ten zákon udělal plnou revoluci v Německu a oni jako exportní artikl to dostali do celé řady jiných zemí, kde také přináší ty jaksi výsledky. Ale v momentě, kdy dojde k selhání té regulace, a kdy najednou, tak samozřejmě v tu chvíli vznikne prostě určitá reakce nebo toho využijí ty stávající elektrárenské společnosti, které si chtějí udržet své dominantní postavení na trhu a nechtějí nechat ten prostor obnovitelnému. U těch aukcí ten prostor vlastně těch modelů kvót je v tom, že se uplatní jenom ty zdroje, které jsou nejlevnější. Takže máte nějakou nákladovou křivku a když tenhle čistý model je pak aplikován nějaké zemi, tak je to tak, že prostě nejprve se vyčerpá kompletně kapacita větrných elektráren, pak nastoupí malé vodní elektrárny, nastoupí biomasa, na konci teprve fotovoltaika, znamená to, že třeba na tu fotovoltaiku se dostane až za nějakých x let. No to je přece krásný, říkal jste, že v roce 2017 bude fotovoltaika konkurenceschopná, tak proč podporovat souběžně? Vy jste říkal, že tady je nějaký vývoj, tady protože, žádný, protože kdyby k tomu takhle přistoupili všechny země ve světě, tak ta fotovoltaika si ani neškrtne, v tu chvíli nebude nikdo investovat do výzkumu vývoje, nebude to vnímat jako perspektivní technologii, jo? Protože všichni budou po těch, to znamená, že ty systémy byly, v jistém smyslu, ta odpovědnost globální za to nahradit fosilní zdroje, nahradit neobnovitelné zdroje, obnovitelné zdroje, znamená, že tam nehraje roli pouze ten ekonomický parametr. Ale že je potřeba vytvořit prostředí pro to, aby se vyvinuly všechny technologie. Protože oni pak v různých formách se dostanou k lidem. Čili já si myslím, že já úplně jsem otevřen v diskusi o všech schématech, ale je potřeba si prostě uvědomit, že jsme v situaci, kde to má nějaký aspekt udržitelnosti, nějaký aspekt etický a další. Že hledáme náhradu vlastně ekonomiky, kterou jsme postavili na fosilních zdrojích s důvěrou, že máme nekonečný objem energie, elektřiny, že to nic nebude stát. A najednou musíme z gruntu
netušili jsme o dopadech na klima. Najednou musíme z gruntu to změnit. A když si uvědomíte, že během 38 let bychom měli snížit emise skleníkových plynů o 85 až 90 %, tak se obávám, že nemáme čas na to jít podle nákladové křivky a rozvíjet ty technologie pouze podle toho, jak se prostě ekonomicky uplatní na tom trhu. Ale že je na místě vytvářet ty schémata, která vlastně rozvinou všechny ty technologie. Tohle byla úvaha Německa a k téhle úvaze se vlastně přidala většina zemí Evropy i světa, ale zároveň prostě se to dál vyvíjí a v Kalifornii měli tenhle kvótový systém a pak ho museli modifikovat, aby se tam právě uplatnily jiné technologie, čili možností je mnoho. Ale je potřebné být velmi opatrný na ten prostě striktně ekonomický pohled na věc. Štěpán, jak jste chtěl doplnit, že? Jenom my jsme u toho výčtu, jaké máme možnosti, nezapomněli také na tu, co má pohledu nejvíce racionální, a to je zdanit to, co dělá problém životní prostředí. Jak se vůbec nepodporovat obnovitelné zdroje, ale prostě zdanit ty špinavý. Takovýto přístup minimálně v podpoře biomasy zvolili Švédové, kde mají v podstatě uhlíkovou daň, kterou, řeknu to, dusí fosilní zdroje. A v podstatě dneska biomasa bez podpory je tam naprosto konkurenceschopná, protože ta uhlíková daň na tunu je už jen kolem 30-40 euro, nevím přesně to číslo. Takže nyní nemusíme jít jenom tím systémem cukru pro OZE, ale může být taky žič na fosilní zdroje. Já se k tomu jenom krátce přidám a vlastně s tím souhlasím. Jinými slovy, já souhlasím s tím, jak se zruší veškerá podpora pro internet, ale za předpokladu, že budou kvantifikované a doceny energie z tradičních nebo konvenčních zdrojů, včetně jaderné elektrárny a uhelné elektrárny, budou započítán plný rozsah jejich externích nákladů, které jsme my všichni tady, co sedíme a všichni naši spolupčané. A ještě k tomu konkrétnímu sporu, jestli vlastně provozní podpora v podobě výkupní cena nebo těch aukcí. Já se domnívám, že ty aukce jsou je daleko větší prostor pro nějaké ovlivňování a nějaké problémy a nezvládnutí té situace. Protože to není jen o tom, že my si řekneme, že jeden zdroj je nejhodnější, ale samozřejmě záleží i na lokalitě. A já mluvím z vlastní zkušenosti, já jsem rodilý Pražák, ale oborem jsem ze severních Čech nebo ze severozápadních Čech. A tam je to horší než daleko od nás na východ. A ještě kdyby vlastně jste byl závislý na tom, jestli dostanete, vyhrajete aukci, tak tam jsou ty lidi schopní, jako vlastně v případě těch aukcí, jsou schopní zablokovat vlastně všechny rozumně smýšlející investory tím, že vlastně obsadí ty lokality a díky těm lokalitám oni budou vás moc přeskočit. Takže tohle není cesta, jak vlastně udělat transparentní prostředí na rozvoj vlastně pro všechny stejné podmínky. Kdybyste teda rozumět, Štěpán mluvil o ústeckých kmotrech, aby to bylo zřejmé. Jestli můžu jenom ještě rychlou reakci ohledně fotovoltaiky, právě vlastně se to učení, protože to k stejnému dotazu. Já bych chtěla říct, že pokud se tady bavíme o nějaké strategii České republiky, kde by měla být energetika a tak dále, tak musíme přece uvažovat i potenciál těch zdrojů. Nikoliv jenom ekonomiku dnes. Třeba ta fotovoltaika, ta spadla nákladově jenom za poslední dva roky o více než 50%. Prostě z nějakých 90 tisíc, za kolik jsme ji stavili na začátku roku 2009, dneska ji stavíme za 40 tisíc. A klesá to nejrychleji ze všech zdrojů vůbec, kdy, takže si myslím, že tohle je potřeba také nějakým způsobem prostě zohlednit v našich úvahách. A samozřejmě to je v důsledku prostě rozvoje a podpory toho sektoru, ta podpora musí být rozumná, ale prostě ten potenciál je důležitý a myslím si, že v těch povahách nejenom ten dlouhodobý horizont, ale i bezpečnost, soběstačnost a tak dále. Každý ten obnovitelný zdroj má prostě svý plusy a je vhodný pro konkrétní využití. Třeba ta fotovoltaika je prostě fajn, že jí můžete dát ty panely na střechu, nikomu to nevadí, ne, tam to nevadí tomu životnímu prostředí a tak dále. A má to, pokud jsme se bavili o malé vodě, tak ta malá fotovoltaika, já jsem teda přesvědčila, že má taky všechny plusy, jo, z tohohle pohledu. Takže to je to. Takže,
položil kolegyni, energetice není možný login, tak bych vyšel jim, ale říkala jsem to trpěný názor, když jsme to nejednou vyskytovali v nějakých dobách, ale nejde to tam, musí být ty aspekty, které se tady mluvilo, musí tam být bezpečnost, musí tam být nějaký mix, který umožňuje všechny ty aspekty, musí tam data se musí být regulovatelná, musí to upavit na kapacitám sítě a spousty dalších technických záležitostí. Tam to jen tak nejde pustit. Co to udělá ekonomice? No takhle, když jsme například poslovili, tak já jsem chtěl říct, že já jsem si tam říkal, že se nemají podporovat úhody z energie. Já jsem říkal, jestli teda ten jiný způsob té podpory, že, jestli by třeba nemůžel vyhnout se nějakým excesům v minulosti a třeba poučit se z toho do budoucnosti. Jinak já, mě té první věc nebyl podporovat obnovitelné zdroje, že nicméně k tomu tý podpoře toho rozvoje. Jo. Ve fotovoltaice speciálně žádná podpora, že žádný rozvoj neexistuje, protože jsem se vozí balíky hotových elektráren, kromě tady nějakých podstavců, možná z Číny, možná prostě odkud přesně, ale tam je prostě nulový příspěvek technologického pokroku ze strany České republiky do vývoje fotovoltaiky, teda v tom pojetí toho biznesu, jaký tady byl. Že? Samozřejmě, že mi bude hrát u srdce, prostě, že jsem přispěl k rozvoji čínského biznesu, až budu platit trošku další elektriku, podřilo se tady dorát v lese, mám tam byl, že? Ale jako, není to žádná podpora rozvoje. Jo? Podporu rozvoje to může dělat Kalifornie, to může dělat Německo, že? Ale Česká republika tím, že nakoupí v tomto, řekl bych, relativně velkým objemu tento relativně nejdražší teda zdroj, energie, tak skutečně přispívá to nějaká fiskálně, ale nikoli jaksi nějaký průšerně. To je jako můj názor na tu věc, ale jinak samozřejmě vůbec nic proti podpoře, jenom jsem se chtěl trošku otevřít tu diskuzi, byla asi zajímavá, že o té alternativě toho systému. Tak já úplně tady, když jsem mluvil o těch externových žádcích normální provozu, tak u nás v centru vlastně počítali rušit externality, prolomit limitu těžby, to zná vlastně z dvou dolů, či z dolů ČSA a z dolů Bílina. A tyto externality, dneska, když jsem měl sem autem, tak jsem poslouchal, že vlastně, když nám zvýší těka DPH o 1%, tak stát přijde 11-12 miliard dostane navíc. A to jsou přesně ty externality, když prolomíte tu těžbu, tak to vychází právě takhle. Jenom na dvou, jenom emise CO2 a lidské zdraví, tak dělají na tyhle ty dva doly, jenom tyhle dva doly, tyhle externality. Ale dáme další dotaz, byl dáme. Bláha už jsem důchodce, ale celý život. Tak, paní se hlásí už od začátku. Celý život. Tak jo, tak ho nechte. Energetice a pracovní dosud. Naprosto se přidávám panu městu starostovi. Za těma velkýma fotovoltaikama stála korupce. Neříkejte, že náš zákon byl udělaný na směrnice podle německého. Nakreslete si, jak podporovali, jak byli podpory v Německu a jak byly v Česku. Ty schválně zůstaly do té doby, aby ta korupce vyšla, pak se to najednou zrušilo. Jinak samozřejmě všichni, kdo děláme taky, kromě té energetiky životní prostředí, musíme uznávat, že první jednu energii vůbec nepotřebovat. To je první věc. O to se teďka všichni, kdo jsme v životním prostředí, máme snažit. Ale zároveň bych měl dotaz. Když všechny tyhle lumpárny my známe, víme i proč je to v Česku takové. Proč jako ty zelení nevystoupíme a s tím jmenovitě to neřeknu, zvlášť teďka, když je před všelijakýma volbama, tak je, proč to neřekneme, co nás má dotáhat, že zelení můžou zazdražit elektřiny, to není pravda, teď v tom je jen ta korupce, nic jiný. Já jsem vám, že jsme asi jediným řadovým členem. Ne, tak já se s tím potýkám, já ten problém cítím, protože je ještě pár lidí, kteří mě poznají na ulici. Cítím, že jako mě vlastně přišila odpovědnost za ten fotovoltaický boom, ačkoliv ve skutečnosti skutečně s tímhle strana zelených nemá vůbec nic společného. Ten zákon byl přijat v době, kdy strana zelených byla bezvýznamnou stranou, zcela mimo parlament a mimo vládu. A stejně tak ta případná úprava zákona, která by zabránila tomu boomu, která nemohla dojít v době, kdy jsme byli ve vládě, protože vláda padla v polovině českého předsednictví, někdy to bylo
květnu 2009 a ty údaje o zvýšeném zájmu investorů do fotovoltaiky, protože to byl výborný biznis, ty začety ERU začal zkamažovat právě někdo od poloviny roku 2009, či až poté. To byla právě ta slavná Fischerova vláda, která prostě tohle kompletně pustila, ale to se nedá vysvětlit. To už jako, myslím si, že tohle nelze nějak jaksi vysvětlit. Je to takové, je to prostě pohodlné přenést odpovědnost. Myslím, co tady zaznělo, že největším investorem do té fotovoltaiky byl ČES. No. Co tady také nezaznělo, co jsem třeba zkoušel vysvětlovat redaktoru Spurnému, z Respektu, který jde takhle investigativně po těch tématech, že dokonce tam, když se schvaloval, to je ta úprava zákona, která konečně vlastně to zregulovala, umožnila regulačnímu úřadu srazit tu cenu významně dolů, tak aby odpovídala prostě spravedlivě návratnosti, tak tam byly dva pozměňovací návrhy dvou poslanců ODS, které žádali, dobře přijměli to, ale nechně ještě delší, odložme dobu účinnosti pro parky nad 10 MW instalovaného výkonu, což byl jediný tehdy, který měl ČES pod palcem a oni měli starost, že nestihnou 31. prosince. Pak jsme četli v novinách takové budovatelskou zprávu, že se dělníkům podařilo 29. prosince hrdině připojit elektrárnu do sítě a vyvést výkon. Takže určitě si myslím, já beru z té poznámky to, že by strana zelených měla být daleko aktivnější, ale je to totiž celkově ohromný tlak. A já si všímám toho, že tady v podstatě v politice téměř není člověka, který by byl ochoten se za ty obnovitelné zdroje postavit. Že vlastně se toho všichni bojí. Že jako cítí, že to je téma, které je tak velmi jako v neoblivě ve společnosti, tak bude to aspoň jako plus, že já jsem toho výjimku, že jsem se rozhodl se s tím kompletně spojit, protože já jsem nic nebytostně přesvědčen, že to je dobrá cesta. Že ta cesta je nová, že to je pokus a omyl a děláme na tom chyby na té cestě, jak my tady v České republice, tak i někde v zahraničí. A je to prostě, je to logické. Stejný problém máme prostě s biopalivy při náhradě benzínu a motorové nafty a hledá se cesta udržitelnosti, jak se vyvarovat chybám v biopalivech a neohrožovat prostě tropické deštné tradice a potravinovou produkci a tak dále. Ale je to cesta, která je prostě i s těmi chybami principu správná a je proto jako principiálně správné obhajovat tenhle obor, protože v podstatě nemáme jinou alternativu, tak já energetický úspor, nemáme jinou alternativu jako lidstvo, než jsou obnovitelné zdroje energie, tak to by bylo vážené. Já k tomu dám úplně jenom malou poznámku, já si myslím, že právě to, co se stalo vlastně v tom Německu, ty Němci se rozhodli opravdu jaksi opustit jadernou energetiku, a oni vůbec těch uhelných a takových zdrojů taky nemají. Že to naštěstí vlastně do budoucna, jak si půjdeme tu švejkovskou cestou, jdou takhle trošku po straně. Ale díky tomu, že prostě v tom Německu dojde určitě prostě k rozvoji malých decentralizovaných zdrojů energie a parta. A prostě tím i k rozvoji technologií, tak jak se na to Německo připojí, tak nakonec prostě jak si touto cestou se k nám ty obnovitelné zdroje nakonec dostanou. Asi náš výzkum to asi, i když tedy já osobně jsem dokonce před těmi už skoro 40 lety pracoval tak si právě ve výzkumu ve fyzikálním ústavu, kde jsme ten amorfní cemík, ty panely, které ještě stále, kde to není ono, ale do budoucna byste si mohli teda jako mít někde ohybné panely právě různě nejen na střechách, ale na stěnách a podobně. Velmi jednoduše, tak stále doufám, že to, co se tam začalo dělat, že fungovat bude. Já dám další dotaz stále. Já se hlásím. Polášková, učím ekologii, takže budu mít několik banálních dotazů jménem svým studentů. První dotaz, jaká je asi tak vlastnická struktura těch velkých fotovoltaických polí? To znamená, třeba kolik procent výkonu má ČES? Kolik procent výkonu, říkal jste asi 10% má... Mají členové parlamentu. Tak zhruba jenom orientačně, abych měla přehled. Druhý dotaz, co se bude dít se zelenou úsporám, to jste mě už uklidnil, to je dobrý, pracujete na tom. Další dotaz, mě byl částečně zodpovězen, jaká je cena malé fotovoltaické instalace.
zase, čili to je těch 40 tisíc za kilowatt zřejmě, ale jestli to platí pro velké nebo pro malé. Můj sen je, že návratnost investice malé fotovoltaiky bude taková, že velcí investoři budou muset prodat jednotlivcům na střechy ve vesnici svá pole. No ale tak to je sen, který se mi zdá, že. A další dotaz mám takový, jestli obnovitelné zdroje v Německu nebudeme sponzorovat my, naším dřevem například, protože vím, že Lesy České republiky uzavírají smlouvy na 30 let na dodávku lesa se vším všudy, včetně štěpky a včetně myslím pařezů. Jestli se nedá téhle ohodnosti zabránit prostě jakýmkoliv smlouvám v oblasti životního prostředí na 20-30 roku, protože to je kořen toho zla. Jestliže uzavřu pevnou smlouvu na 20 let, která je evidentně nevýhodná, tak stačí podplatit dva úředníky, smlouva platí, legislativa je svatá. Čili mě zajímá, jaké procento té štěpky, jaké procento dřevní hmoty od nás jde pryč, nebo pravděpodobně půjde pryč. Protože vím, že třeba to je konkrétní příklad vesnice, kde zase mám Chalupu, kde starosta naříkal, že jak všichni byli zvyklí topit dřevem, celé léto vesnice dělala ze zbytku. Připravovala se na zimu, je to v moravském krasu. Potom celou zimu topili bukem z odštěpku, nebylo to, teď nemohlo nic, protože Lesy České republiky uzavřeli smlouvu na 30 let, že někomu prodali lesy, těžbu, včetně výtěžku. Takže to mě zajímá, jestli se to stále hlídá. A poslední dotaz, mluvilo se tu o všech možných zdrojích, kromě tepelných čerpadel. Jaká je budoucnost, trochu to souvisí s těmi geotermály, jaká je budoucnost, nebo jak, nakolik se orientovat třeba na tyhle zdroje. Tak já si dovolím začít, já jsem si to prostě to poznamenala. Co se týče vlastnické struktury, tak my víme o tom, protože komunikujeme se s Sdružením zahraničních investorů, že je tady zhruba 200 MW zahraničních investorů. Těch investorů, ti investoři jsou zejména z Německa, jsou tam nějaký britští investoři, mám pocit, že je tam i nějaký Rakušan, to je ta startupa zahraniční, pokud vím, tak 16 150 MW. A ty elektrárny ostatní, to jsou společnosti, prosím. No, to k tomu se dostanu právě teď. To jsou společnosti s ručením omezením, nebo jsou to akciové společnosti, kde samozřejmě můžou mít nějaké akce na doručitele. Upřímně, mezi námi několika očima navštívil mě jeden můj dlouholetý přítel, který mi říká, a víš ty, že 80% těch instalací měla, nebo má současná vláda, která už je prodala velmi výhodně, takže už není problém teďka zavést solární daň a dokonce ji prodloužit a tak dále, protože už ty elektrárny ta vláda nemá. Já o tom nevím popravdě a my nejsme schopni, my jsme se dokonce snažili se k tomu dostat, aby jsme očistili jméno fotovoltaiky a právě ukázali na ty, kteří podle nás jsou špatný, ale nejsme schopni to zjistit, víme, že prostě pár politiků, kteří se k tomu veřejně přiznali, takže mají, ale jinak je to prostě nedohledatelné. Takže to je k této věci. Co se týče ceny elektráren, tak dnes se instalují pouze střešní instalace do 30 kW peak, co jsou elektrárny typicky na střechách rodinných domů, jsou zhruba do 10 kW peak, do 30 to jsou střechy malých firem. A to jsou systémy, které mají dnes podporu a tyto instalace jsou zhruba 40 tisíc na kW peak. Ty instalace, jak jsem říkala, běžné pro domácnosti mají většinou velikost 5 kW peak, od 5 do 10 to je, takže za tu 5 kW máte 5x 40 tisíc, 200, takže zhruba tak je ta cena. Životnost, větša? 20 let. Co se týče té biomasy a toho zdají, kterou vozit do zahraničí nebo ne, než se k tomu dotazu dostanu konkrétně, možná bychom to taky mohli obrátit.
vrátit, že buď tu biomasu budeme podporovat, nebo obnovitelné zdroje budeme podporovat tady, a ta přidaná hodnota bude vznikat tady, anebo se ta surovina prostě bude vyvážet do zahraničí, tak ta otázka může být položena. Jinak samozřejmě máte pravdu, řekl bych, že jste uvěřila řebíček na hlavu, protože co se týče tendrů Lesů České republiky a jako využití biomasy je podružný problém, důležité je, co se děje s tou latinou. No, ten problém je dneska, protože se to dělá centrálně třeba v Jeseníkách, v části Krkonoš, kde se těží, ty tendry vyhrávají firmy, které prostě mají nasmlouvané, že budou vozit tu latinu do Paskova, což je naše největší vlastně pila. A řekněme, místní lidi už nemají vůbec šanci zavadit to dřevo ani o práci, to je na tom to důležité, že prostě oni si najmou harvestory třeba z Polska, ze Slovenska a v tom kudém regionu Jeseníku prostě už tam vůbec přidaná hodnota práce nevytváří. Takže to je velký problém, především ve vztahu k, řekněme, k sociálnímu aspektu těch regionů. Co se týče vývozu té biomasy do zahraničí, ten problém částečně existuje, ale v tomto směru můžu říct, že naštěstí ta biomasa nemá vysokou energetickou hodnotu. Prostě naložíte celý kamion a nevezete toho mnoho, třeba uhlí nebo tak, samozřejmě je to větší a to uhlí je taky koncentrované, takže se dá snáze naložit na vlak. Takže se ty transporty dějí do vzdálenosti nějakých 100 km, 150 km jako v nejhorším případě. Takže nějaký velký luxování nehrozí. Samozřejmě ten problém je zejména dneska příhraničí s Rakouskem. Tam se ta biomasa odváží do Rakouska. S Německem nejsem si vědom, že ten problém v tuto chvíli existuje, ale je možný, že nastane. Paradoxní situace je v Polsku a to zase díky tomu, že se nějaká biomasa podporuje. V Polsku je poměrně silná zemědělská lobby, takže oni řekli, no jo, a ať se platí ta zemědělská biomasa, ať mají zemědělci nějaký příjem, tak zrůstá povinný podíl biomasy z zemědělské výroby, která musí být na výrobu elektřiny použitá. V roce 2017 to bude 70%, čili dominance musí tvořit zemědělská biomasa. Sláma, nějaké peletky a podobně, dneska jsme někde na 50%. A z toho příhraničního regionu v České republice se takováto biomasa vozí do Polska, protože tam není větší zájem, se zaplatí. A naopak v Polsku dneska je přebytek štěpky, takže ta se vozí do České republiky. To je opravdu absurdní a tím jsme řešili jiné problémy než tohle. A ještě byli čtvrnáře. Teplný čepadel, tam je problém v tom, že je to obnovitelná technologie jenom částečně. Ze dvou třetin vrkové teplo je vodem ze země, ze vzduchu, ze vody. A ta jedna třetina je elektřina, která se má z 90% vyrábí, kolik jsou obnovitelných zdrojů. Takže to jsem s ním nezmiňoval, ale co se týká nějakých perspektiv, tak tam je základní problém asi ta poměrně vysoká stupní investice pro domácnost. Potom už v řadě případů je to ekonomicky efektivní, protože se v Polsce samozřejmě levnější než u většiny nebo možná u všech dostatečných druhů vytápění, když máme solární kolektory a ty zdroje, které v podstatě nevyžadují provozní náklady, takže já si domnívám, že tam bude pokračovat ten současný trend, což je takový mírný postupný rozvoj. Krátká poznámka k tomu. Může být dalšímu, ale návrh státní energetické politiky mluví o tom, že přímo topné vytápění by mělo být nahrazováno tepelnými čerpadly. Tečka. A proč ne také kotly na pelety, automatickými kotly na palivové dříví, nebo solárními kolektory. Protože ta politika je psána na míru ČEZu, dominantnímu prostě hráči v elektroenergetice, který si tím zajistí alespoň tu třetinu toho podílu toho výnosu z toho. Čiže tam je vidět ta nevyváženost a vlastně to, ten problém v tom, že například ani v Bačesově komisi, ani v té skupině, která připravovala tu konstrukci, nebyl vlastně zástupce obnovitelných zdrojů energie. Když jsme se nabízeli, že se to účastníme, tak vlastně tam vůbec jako tahle expertní zkušenost nebyla. Já mám na pana Vrbu. Lze u nás podnikat v malých přečerpávacích vodních elektrárnách, protože
jsou zrovna z toho větru jsou nárazový výkony, které se nemůžou třeba z toho Německa, se to pak pouští do vody, protože se to nemůže. Že? A tady je v podstatě, se jedná o dva rybníky, kde klesá hladina o půl metru, že jo? No, z jedné nádrže do druhé. Půl metru to z toho nic. Ne, půl metru hladina, ale jako to převýšení je tam třeba 10 metrů. Přečerpávací vodní elektrárny nejsou obnovitelným zdrojem. To znamená, že nemají vůbec žádnou podporu. To, že by se nemohli stavět, neměli stavět, já osobně jsem toho názoru, že přečerpávací vodní elektrárny by se měly stavět, nás na tom máme určitý možnosti. A fakt je, že by se ta elektrická energie, která je nově přebytková, že by se takto mohla vlastně užít do té vody a následně vypouštět. Bylo tady několik projektů, bohužel ty projekty zatím nebyly realizovány, protože je to poměrně dost vysoká investice. Návratnost je nejistá, protože nikdo vám nezaručí, že dostanete takovou či onakou cenu za tu špičkovou energii, takže těch investorů je skutečně málo. Ale myslím si, že je to jedna z cest a že se s tím víceméně počítá. Tak. Jste se už o tom trošku změnila, tak já jsem čekal na začátku v tom úvodním slově, že řeknete něco, energetický politiky, považuji za to je důležitý. Já jsem starost a když my se pouštíme do investiční akce, tak musíme stavit, co chceme. A jakým způsobem povedeme příklady, vyprojektuje se to a se zorganizuje vlastní výstavba. Takhle jsem čekal, že bude postupovat stát ve všech důležitých obojech. Jestli byl vrcholový politik, by mě hrozně zajímalo, jestli to budu, co byste byl ve vládě. Jestli se tam někdo vůbec o něčem zmíní. Máme záhadný příklad toho, jak to vypadá. Když se u nás pracuje s rezortem, který nemá to základní stanovení, to byla obrana. Obrana doktrína se zpracovala snad původně a dělala na to taky odborně, jako má Marou. Samozřejmě, že dostane ještě za mýho života, zůstane z armády, akorát ty dva vojáci se stojí před Matyášovu bránu a budou to nejdražší vojáci na světě. A s touhle tu energetickou doktrínou to dopadne stejně. Pane Brzíku, já jsem vás slyšel v rádiu, jak byste se nabízel do Mačesovy komise nebo do rádiu pokračování, ale tohle nestačí. Oni vás tam nechtějí, protože ten čas to vás nepotřebuje, vy jste jich velký nepřítel. Vy se tam musíte vnutit, ale sám se nevnutit, tam musí být za váma lidi a vnutit se tam. A bez té doktriny to bude podmíčeno v ničem, to se tady budeme scházet, ještě 10 let, ale se bude věci dochávat a bude to o 10-5. Já jsem myslel, že tímhle to nějak uvedete, jako na začátku toho vašeho projevu, protože tohle to je úplně velmi základ. Tak to já se omlouvám, že jsem to tím neuvedl. Mě tohle připomněl dva momenty. Jednou jsme seděli ten švédský ministr životního prostředí Andreas Carlgren a říkal, já Martina, jako obdivu, jak ty v těch podmínkách, které tam máš v České republice, jak dokážeš tyhle věci jako držet a prosazovat. To já ve Švédsku mám podpory od samotného krále. A už taky skončil ve vládě a pak se rozhodl jít pouť ze Stockholmu do Říma, už to došel za 100 dní, došel 2700 České republice. Já jsem ho skáčel 3 dny na Jižní Moravě potřeba si vyčistit hlavu i z té zkušenosti. Čiže ani ta podpora králu nebyla platná v té životní zkušenosti. A druhá zkušenost byla zase s německým ministrem, Sigmar Gabrielem, který je teď šéf SPD v Německu. Musím říct, že jako vysoce kvalifikovaný sociální demokrat, protože on vedl ministerstvo životního prostředí a v tomhle udělal v době německého předprostřednictví ohromně mnoho. On se přesně tady radil a on říkal, to je jenom otázka toho, jak ten sektor obnovitelných zdrojů energie poroste a bude mobilizovat síly. Prostě ten hlas obnovitelných zdrojů v Německu už je nepřehlednutelný, no protože v té době to bylo nějakých
třeba 150 tisíc zaměstnanců, kolik je teď zaměstnanců v sektoru v OZE? 270 tisíc, co jsem tam? 300, no tak se vyšší na 300 až 400 tisíc zaměstnanců v Německu. V loňském roce poprvé vyráběli 20% z obnovitelných zdrojů, teď už je to kolem nějakých 25% elektřiny z obnovitelných zdrojů nevíje. Čili je to nějaká, je to nějaký proces, kdy vlastně vidíte, teď jste tady svědky určité emancipace oboru, kdy už vlastně došlo zástupcům jednotlivých technologií, že je potřebné spojit síly a postavit se vlastně proti té konkurenci, která má daleko lepší podmínky, protože propojení energetiky se státem je, já považuji za jeden z největších problémů české demokracie. Kdyby Česky tě financoval politické strany, tak bychom byli jasně někde jinde, byla by tady volná soutěž politických stran. A mluvím o tom otevřeně. A čili je to nějaký proces, kde my jsme relativně na počátku, protože ten sektor obnovitelných zdrojů ledva se trochu nadechl, tak dostává vlastně strašné rány a to prostředí je tak zpochybňováno, že je otázkou, co tady bude za 2, 4, 5 roku. Chce to prostě vytrvat, ona se změní politická reprezentace, řekl tady dobře, myslím Jiří Dlouhý, nebo kdo to byl, že vlastně ten náš největší partner obchodní Německo, který je velmi silný a že bude určovat trendy a že ten technologický rozvoj, který se bohužel nebude odehrávat v České republice, přinese zlevňování těch technologií, které se stalo dostupné a dostupné. 70% nových družstev v Německu jsou družstva, které souvisí s energetikou. To znamená, lidé se združují, dávají se dohromady, chtějí nezávislou výrobu elektřiny, tepla, chtějí se odstřenou od drátu. Na rozdíl České republiky distributoři, když je požádají, tak jsou ochotní jim prodat síť v té lokalitě, aby mohli být nezávislí. To neexistuje v České republice, čili jsou to nějaké trendy, které nepochybně se budou prosazovat i u nás tady v České republice, ale jde to prostě pomaleji. Chce to vytrvat a já prostě vnímám i tohle příležitost téhle besedy jako možnost alespoň částečně získat pochopení od lidí, kteří se třeba tomu oboru přímo nevěnují, vnímají kriticky takové věci, jako jsou prostě veliká fotovoltaická pole s neznámými investory zatím. Ale já věřím v budoucnost obnovitelných zdrojů, která bude především právě ze spodu, že to budou prostě individuální instalace, snahy po energetické závislosti, lidé se začnou spojovat do družstev, začnou investovat společně. Není pochyb o tom, tady Michal Janeček je předseda České společnosti pro větrnou energetiku, my jsme ho představili. Michal má také firmu, která vlastně jako první začíná tenhle princip zkouší uplatňovat v praxi. To znamená vlastně motivovat podílníky, kteří se budou podílet na tom projektu, protože se díváte na projekt větrné elektrárny za vaší vesnici úplně odlišně, když nemáte sama nainvestováno, nevím, 50 tisíc korun, než když je to nějaký neznámý investor, o kterém ani nevíte, kdo to je a nemáte tušení. Čili určitě tohle jsou cesty, které jsou vlastně, můžou být dobrými vzory pro to, aby navzdory tomu trendu v naší zemi se ty zdroje postupně prosadily ze spoda. Prostě doufejme, že nejde k tomu kompletnímu přerušení toho podpory a že nebudeme muset čekat na tu dobu, kdy budou technologie natolik ekonomicky výhodné, že se prostě prosadí čistě na tom ekonomickém základě, že lidé si to zvolí, protože bude to levnější a výhodnější a že nějakou tohle prostě skvělou charitou proplujeme a budeme se lepší čas. Máte Martina Dobrý? Jenom jak jsem to poslouchal, vzpomněl jsem si dnešní dopoledne, kdy jsem poslouchal radiožurnál, připomínal mi tam pohřeb Tomáši Sedláčka, generála, který sloužil na několika frontách a byl 9 let komunistickému magru. A jeho credo bylo vydržet. Takže to je, myslím, že teďka naše výzva. Tak ještě další dotaz, tak jenom ještě mám zase další takovou poznámku. V létě jsme objeli takhle s dětma, jsme objeli Dánsko na kolech.
Zajímavé je, že v tom Dánsku, že jsou tam nějaké větrné parky a pak je nahoře, ale většinou prostě jsou to vlastně prostě pálenické elektrárny, zjevně prostě jako nějaká lokální investice nebo něco takového. Ale docela mě tam zaujalo to, že jsem tam prakticky v celém Dánsku skoro neviděl dráty vysokého napětí. Že prostě tady je to 10x víc zadrátované a to ještě když postavíme ten Temelín, kde my jsme postavili, tak prostě bude, musíme celou tu síť udělat ještě skoro jednou tak podobno. Zvláště teda prostě z těch jižních Čech někam, kde tu energii taky využijeme, tam ji nevyužijeme, to Temelín. A byl další dotaz? Omlouvám se, že vrátím tu diskuzi trošku o několik pater dolejc na takovou pragmatičnější otázku. A to je, že jsem se zeptal, proč bioplynové stanice vypadly z podpory tepla. Protože na ně se podle toho zákona nestavuje, to je jedna věc. A druhá věc, mám ještě takovou věc k tomu, když se diskutuje podpora OZE a že to způsobují fotovoltaiky a tak dále. Do toho, do té části podpory OZE, co každý platí v té domácnosti na faktuře, tak je i kombinovaná výroba tepla a elektriky. To znamená, jsou to teplárny a jsou to ještě některé ty další prvky. To znamená, i tohle to si myslím, že je potřeba na to poukázat, že to není jenom o OZE, ale jsou to i ty lokální výtoky, které vlastně kombinují tu elektriku a teplo. A tohle procento jsem nikdy nezažil, neslyšel ani nezažil, že by to někdo říkal. Já začnu tím druhým tím příspěvkem, takzvaně sluníčka Q na kombinovanou výrobu elektřiny a tepla. Jednotlivé zdroje ve chvíli vyrábí elektřinu a zároveň se využívá teda pro odpadní teplo, tak mají nárok na tento příspěvek. Nejsou tím, nebo částečně se to dotýkají biomasy, když tam je ta podpora velmi nízká, je to asi 45 Kč, ale zde bych řekl, že obrovská lobby ČEZu, která si vyrobila největší příspěvek na kvet v případě, že děláme v plynových kogeneračních jednotkách, takže tuším dokonce 600 nebo 1200 Kč, záleží taky v různých tarifech. Takže ty cenátory samozřejmě tam nějaký jsou a teďka ČEZ vlastně koupil výrobce, českého výrobce kogeneračních jednotek a má to takový business plan, že tímto směrem bude a bude hodně investovat, takže je možné, že ty cenátory za takzvaný květ tedy porostou. Co se týče těch bioplynek, které vypadly z podpory tepla, to se nám prostě nepovedlo uhlídat. Vlastně my jsme vždycky probíhalo tak, že jsme s Vítkem Šikolou, který tady mladčky seděl v zárubu, kdy před chvíli odešel, vlastně po nocí měli jsme na to třeba opravdu jako 48 hodin připravit jako relevantní právně naprosto bezchybný, jenom gramotný návrh, který budeme protlačovat a mezi tím prostě se to někde toulalo, vrátilo se to z parlamentu na ministerstvo průmyslu, které jako něco jakoby přihodilo a tam se stalo to, že my jsme měli, že ta podpora se bude stávat na zdroj a udělali tam ještě nějaké kosmetické úpravy a řekli jsme si, tam byl zdroj a oni řekli, že se to bude stávat na kotel. A proč jenom na kotel, proč ne na zdroj? A tohle se nám podařilo zase změnit a ještě tam řekněme vypadly další dvě tři slovíčka, takže prostě teď tenkrát zákon je takový, že říká, že bioplynky se do té podpory nevejdou, ačkoliv by to bylo velmi prospěšné, protože klasická bioplynka je prostě v polích, jsou tam takové obrovské ne, třeba tři metry ventilátory, které vlastně veškeré to bylo vyhladí, vyfoukají do vzduchu a si to píte v lepším případě uhlím, v horším případě vším možným odpadem a podobně. Takže to považuji za nějaký neúspěch té legislativní bitvy, kterou jsme vedli. Znáte biofarmu Sasofu Jihlavy, kterou jsme na když jdete po biohráku nebo biošunce, tak to je on, teď tady jsem viděl Karel Nehauda, reklamu, tak tam asi scénářuje. Tak ten postavil bioplynku a já říkám, že to je bioplynová stanice, protože všechny vstup primární energie do té stanice jde v kvalitě bioplynu, protože to je biostanice. A udělal prostě zdravý výkon, který přesně odpovídá tomu, co on tam vyprodukuje, dává tam převahu zdravního porostu a to teplo využívá k tomu, že dosušuje seno, ohřívá zátkům, co tam v zimě jim hoří a potravu a pak tam ještě taková vedlejší hospodářská činnost, že tam
že tam suší konopí, z kterého to by nabít konopné produkty a takové. Takový, ale já to jenom ukážu, jenom to prostě dávám jako, jako hezký příklad, jako toho, když není vyvedení výkonu, že tak se dá toho té energie nějak použít. Chybí to v tom zákoně, samozřejmě, že bylo dobré, kdyby to tam bylo. No, ještě jenom doplním teda přesný čísla, jsem tady v každém čase dohledal asi prezentace ERU, vlastně čísla na, na letošní rok. Tak podpora QLED je v korunách 884 milionů. V procentech z toho příspěvku celého na OZ, QLED a DZ, tedy průvodné zdroje je 2,47%. A průvodné zdroje, což je odpad, vlastně tak je 150 milionů, a je to 0,40%. Tak to je tak přesné čísla. Tak já se tady koukám na hodinky a ty hodinky mi říkají, že je tak maximální čas, jestli ještě někdo z panelistů chce něco říct na závěr. A pokud nechcete... Já tady bych rád poděkoval Jiřímu Dlouhému za to, že nás pozval takové debatě a vám za trpělivost i zájem o tohle téma. Debatovat a když se tady kontakty, jsme prostě otevření být v nějakém kontaktu, se služí okolí, kde se nějaké téma, problém, budete to chtít diskutovat nebo budete chtít znát náš názor nebo i nějakou prostě poradu, nějaké konkrétní věci. Získali jste tímhle prostě kontakt na společenství lidí, kteří mají expertní zkušenost z jednotlivých odborů, oboru obnovitelných zdrojů zároveň spolu. Spolupracuje, aby se dohromady a dohromady to téma, takže jsme vám k dispozici a vážíme se téhle příležitosti, kterou jste tady vytvořili do pomyho. Tak já jenom pro mě poděkování velmi srdečně, ale jak je vidět, tak bylo tady lidi o dost více šklivá normálně nebo opustující, když je to říkám takový termín pocit krásně, že se ještě lidi nerozkoupali, to mě to ještě nepoznali, jak teď tady zítra, ale jako Praze. Já jenom mám poznámku, že ty prezentace, pokud teda nemá někdo něco proti, tak vždycky dáváme na stránky studie jako záznam z té besedy. Zrovna tak jako bude spíše zvukový než obrazový záznam z té besedy k dispozici pro ty, kdo nejsou ten. Docela jsem jednu šťovnou poznám. Když se tady projednávala například otázka kůrovce a Šumavy, tak to tady bylo pořád. Když se projednávala otázka záboru zemědělské kvalitní půdy vedle měst a dálnic, tak nás tady bylo sotva 30. To mě jako dost mrzelo. Dneska to bylo lepší. No, jako my tady jsme demokracie a ty lidi sem přijdou, když se jim to zdá zajímavé. Jako šíříme to besedy, šíříme všechny kanály. Pokud máte samozřejmě někdo tady další kanál, kam to přepošleme, budeme rádi. Já mám to ještě, jo. Mocný Radovan Vítek, tím nebo koho jde, CPI prosazovalo to logistický centrum Žďárek u Ústí nad Labem. Marian Pálník a spol. Teď tam objevili nějakého přástala, že se tam vrátil skutečně, přestože si CPI to na 60 hektarech zvoralo a pomočůvkovalo, takže ten přástal tam nějaký vrcovětky neměl úplně podmínky. Ale díky tomu, že se lidi ozvali, dali dohromady petici, tak se podařilo prostě 50 hektarů vyhledání CD8 metrání. A ještě teda taková poznámka, proč se v tom Ústí nad Labem. Tak pokud prostě budou ekologové pracovat takovým způsobem jako Miroslav Patryk, děti země z Brna, který prostě skutečným způsobem blokují dvě osličku, tak to potom se nedivte tomu, že zelení třeba na Ústecku rozhodně moc vás nedostane. Tak to už jsme asi někde jinde, jako a já bych tímto tu besedu opravdu rozpustil. A přeji vám pěkného večera a kdo má zájem za měsíc tady kolem na výsledku světové konference Rio 20 2. října. Zatím jsem to docela. 20.
Jo, asi jo, tam je. Já si to napíšu, ale já se musím poradit se svým mužem. Je možný, když tak přijde třeba jenom na tu sobotu a mít Já si myslím, že ten kamen tady má, který mě tady stojí.